ahoj. Udělal jsem tady ten pokec, aby jsme se podívali na Srí Lanku, kde jsem strávil poslední asi skoro měsíc a něco bych se chtěl samozřejmě pochlubit, chtěl bych vám ukázat, jak tam bylo. Chtěl bych vás seznámit s tuk-tukem, jakožto že novým dopravním prostředkem, který se hlavně na Srí Lance teďka pro turisty citelně ukazuje a hlavně asi nezdílím, že jo. Takže ještě začnu sdílet, ať to máme komplet. Tak, jenom poprosím, jestli vidíte teda. Ano. Jo, vidíte, tak fajn. Tak. Takže bude to teda hlavně o tom cestování, není to žádná válečka a vezmu to úplně z gruntu, proč Srí Lanku a co to obnášelo, aby jsme se tam vůbec podívali. Po covidku je to všechno trochu složitější, je potřeba zjišťovat, jaké podmínky jsou v těch zemích cílových, jaké podmínky jsou potom pro návrat a samozřejmě ještě nějaké podmínky mají letecké společnosti a pokud přeletáte přes nějaké státy mezi tím, tak ještě je v tom tranzitu. Z což vyšlo, že velice dobře byl Katar. Katar jako stát a společnost letecká nepožadovala skoro nic, pokud to nevyžadovala ta cílová nebo letová země. Takže hledali jsme letenky na Kataru a nakonec se nám teda podařilo najít. Jediné podmínky, které jsme měli ze Srí Lanky, bylo PCR test ne starší 72 hodin. 72 hodin se dá docela dost, ale na druhou stranu, když tady vám řeknou, že vám ho dají za 24 až 48 hodin a potom 24 hodin v podstatě trvá cesta tam, tak je to úplně na knap. V podstatě nám to vyšlo asi plus minus 2 hodiny, protože jsme měli ještě nějaké zdržení prostřed, takže to vyšlo. Ale až tak úplně detailně to nezkoumali, podívali se asi na čas a víc to neřešili. Takže před cestou je dobré ověřit tady všechny ty informace, jak se tam jestli je možné se tam dostat a taky jestli je možné se vrátit. Při plánování té cesty zpátky jsme původně počítali, že budeme muset mít PCR test, nakonec ho po nás nikdo nechtěl, což bylo super, ale taky je to důvod, proč nejsem v práci, protože přece jenom cestování letadlem není úplně bezpečný, co se týče toho přenosu těch různých, řekněme, že rýmeček a covidků. Takže proto jsem na home officeu a proto i teďka vám to ukážu online. Takže podmínky jsme prověřili, je tady nějaký link na Ministerstvo zahraničních věcí, kde se dá na ty země různě proklikat, kam se dá a nedá. A zatím některé země teda otevřené nejsou a některé vyžadují karanténu, co znamená třeba zůstat týden, 2 v hotelu a nějaký PCR testy mezi tím a pokud je to cajk, tak vás teprve pustí na ulici. Původně jsme chtěli do Thajska, který se nám trošku víc líbilo, ale Thajci 14 dní před tím, než jsme se rozhodovali koupit letenky, tak zpřísnili podmínky a zase už bylo těžké se tam dostat z té karantény ven, protože si tam už udělají takový, oni to nazývají sandbox, jako píseček a tam vás nechají na Phuketu relativně nějakou dobu, třeba 3 dny, týden, ale aspoň se můžete vykoupat. Nicméně celý se to komplikovalo, oni všechny ty státy vyžadují strašně moc papírování a je to všechno takový, tady zaplatíte 1000, tady zaplatíte něco, tady potřebujete tohleto a je v podstatě dost těžký to vůbec dát dohromady, protože potřebujete koupit letenku, potřebujete letenku výhodně, takže letenka se kupuje tak nějak podle toho, jaká je cena. Zároveň jsou určitý termíny, do kdy musíte mít potvrzený víza. Víza se vydávají na základě potvrzení toho, že máte hotel. Hotel si můžete zabukovat pouze takovej, který vám udělá PCR test, který vás bezpečně doveze z letiště a do nemocnice. Takže všechno se to tak různě komplikovalo, že nakonec to Thajsko padlo a jeli jsme na Srí Lanku. Ta teda chtěla PCR test, což bylo docela přijatelný. Mimo teda tady tohoto Srí Lanka ještě vyžadovala zaplatit $12 jako povinné pojištění a samozřejmě zaplatit víza. To jsou takové formality, které nebyly vázány časem ani ničím dalším. Takže Srí Lanka navíc byla taková ještě přívětivá k turistům, že po covidku jako první se otevřela a co nejvíc se snažila, aby tam ti lidi jezdili.
mají k tomu svoje důvody, protože jsou ekonomicky v háji a prostě bez turistů nemají valuty a bez valut nemají olej a bez oleje tím pádem nemají elektřinu. A samozřejmě vázne úplně všechno na Srí Lance, takže pro ně jako turismus je zásadní. Tak a taky Srí Lanka, protože poslední konec roku byl trošku hektický a já jsem neměl vůbec nic moc co plánovat a Srí Lanku z okolností v roce 2019 vždycky neplánovala Léně, takže s Léňou a Pavlem jsme to tehdy projeli a teďka jsem si říkal, že to stejný projedu asi ještě jednou a to, co mě nalákalo, byl tuk-tuk. Tuk-tuk jsem předtím znal samozřejmě jako pasažér a teď jsem zjistil, že na Srí Lance se dá tuk-tuk půjčit a možná to není tak špatný, protože tam to lidi popisovali různě na YouTube ve videích. Samozřejmě to byli takoví ti youtubeři, kteří to měli zadarmo a potom, že akorát tomu dělají nějaký článek. A tak to popisovali jako skvělou věc a strašně cool a byly tady holky a říkal jsem si, to je strašně jednoduchý, to je super. No a nebylo to až tak drahý, ten tuk-tuk stál asi 10 € na den, plus nějaký řidičáky a pojištění a takový, takže to nebylo až úplně tak šílený. Takže skoro v podstatě tuk-tuk byl jasná volba, protože jsme se chtěli ještě vyhnout typickému srílanskému cestování v přeplněných vlacích a autobusech, kde stojíte na jedné noze a jednou rukou se hrabete v nějakým jídle, co vám tam někdo pronesl okolo. Takže ten tuk-tuk vypadal v momentální době jako dobrý nápad. Tak pro ty, co nebyli na Srí Lance, tak jenom pro porovnání. Srí Lanka je v podstatě skoro stejně velká nebo trošku menší jako Česká republika, ale že je tam dvakrát tolik lidí. Hlavní město Colombo, oficiálně je to trošku teda něco jiného, ale všichni známe Colombo. Je tam takový dobrý, že jak je tam dvakrát tolik lidí než u nás, tak je to hodně hustě obydlený, ale tak hustě obydlený podél cesty. To znamená, že pokud někde chcete čurat, tak to v podstatě nejde u plotu, protože všude jsou samý domečky a všude vám něco prodávají. Takže dá se to akorát tak někde možná v přírodě, v zapadlých horách, ale jinak je všude všechno zastavěný podél cesty. A třeba to Colombo má 560 000 obyvatel, ale celá ta metropole, která je fakt jako veliká, má 4,5 milionu. Takže třeba, když se projíždí Colombem, tak jsem si to teda neuvědomoval a tentokrát tím tuk-tukem jsme fakt jeli hodně dlouho a my jsme se někam dostali. Jazyky tam mají sinhálštinu a tamilštinu, ale co je dobrý, většina z nich umí anglicky. Takže domluvíte se, nebo minimálně vám rozumí a lámaně vám odpoví, akorát teda všichni mluví takzvanou Sringlish a Sringlish je speciální angličtina, která nemá třeba R a podobné věci, takže některé slovíčka zní trošku jinak. Tak, obyvatelstvo teda 23 milionů, ale zajímavé je to, že 3 miliony lidí žije v zahraničí a skoro všichni jsou věřící, což ovšem znamená, že vyznávají jiné bohy, ale chodí na stejná místa. Takže pokud je tam nějaká posvátná hora, třeba Adamova, tak ať jste buddhista nebo hinduista, tak všichni chodí tam. To jejich složení obyvatelstva je taky zajímavé. Jsou tam Sinhálci, což jsou jako původní obyvatelé, a potom Tamilové, což původní byli spíš Indové, a někteří tam žili a někteří tam potom nahnali na plantáže, takže se pak rozdělili na srílanské Tamily a indické Tamily. No a potom jsou tam ještě nějací muslimové, kteří nazývají jako Můry, a plus nějací další, to není až tak důležitý. Mají tam kastovní systém, ale není to až tak úplně na oko viditelný, takže dá se říct, že tam není, třeba na rozdíl od Indie. Podnebí je tedy vlhké tropické s monzunovými dešti. Co je zvláštní, dá se na Srí Lanku jezdit celý rok, akorát si musíte vybrat správné místo. Prakticky za to v těch 4 sezónách jsou dobrý ten prosinec až březen, anebo květen až říjen, s tím, když si vyberete tu správnou pláž, ať už na jihozápadě nebo na severovýchodě. Někdo na nás čeká na připojení, tomu moc nerozumím. Zkusky, že by tady. Už je přijatá. Přijatá, skvělý, děkuju. Tak, teď tam naklikám. Takže stačí si pouze vybrat ve správný období správnou pláž. Ty doby mezi tím jsou takový nejistý.
tak nám i říkali, že třeba loňský rok byl hrozně propršený a že prostě pršelo skoro celou dobu, takže je to taková loterie trošku. Každopádně prosinec, březen, co jsme jeli třeba teď, je v podstatě velmi dobrý období pro návštěvu jeho západu a ten říjen potom na severovýchod, ten jsme teda ještě nepotkali. A v centrální oblasti je takovýto podnebí hodně vlhký a udržují se tam mlhy, takže se tam pěstuje nejvíc čaj, tím je taky Srí Lanka hodně známá. Tak, proč byste tam jet měli? Je to relativně bezpečná země. Řešili jsme, co se stane, když bude jeden z nás pozitivní. Já jsem teda s přítelkyní a Barbora nechtěla jet, když já budu nemocnej, třeba nebo jako potenciálně nakažený, tak nechtěla jet sama. Já jsem říkal, jo, jeď sama, protože na Srí Lance jako to není úplně nebezpečný a dá se to tam maximálně s nějakým šáhnutím na zadek někde, ale určitě je to v pohodě. Srí Lanka má celku bohatou historii, pokud by vás to zajímalo, a od se odvíjí architektura. Nicméně samozřejmě většina lidí tam jezdí kvůli čajovým plantážím, kokosovým palmám, válení se na pláži, dá se navštívit hory, je tam levný alkohol, dá se tam prostě vypít arak, rum, hodně piva, pivo mají dobrý, levný. Samozřejmě jsou tam sloní a na těch jižních plážích jsou i mořské želvy, což je taky super. Potom jsou tam takové ikonické místa, kam většina turistů taky jezdí, co se nechtějí jenom válet na pláži, a to je navštěva Adamovy hory a projet se cestou vlakem do Eli mezi těma čajovými plantážema. Určitě super, určitě nevynechat za mě. Tak, co se týče cen, tak tam ubytko dá se opravdu se na 150 korun za, řekněme, že slušný dvoulůžkový pokoj s koupelkou. Musíte počítat s tím, že pokud si vyberete úplně ten nejlevnější, tak není teplá voda, zejména v oblasti, kde jsou pláže, protože tam je teplo. A jídlo, jedli jsme, původně jsem říkal, že uděláme soutěž, kdo najde levnější jídelnu, a nakonec jsme od toho upustili po té, co jsme v Kenli, což je celkem jako drahé místo, shodou okolností v centru došli do butiky a měli jsme tam zasmaženou rýži asi 15 korun. Takže od té doby jsme to zrušili, že už to nemá smysl jít asi níž. Takže dá se tam najít od nějakých 15 korun, takže vás to nezrujnuje. A pokud máte zájem o potápění, tak kurzy jsou tam o 6 000, což je v celku levné. A jeden ponor s komplet výbavou stojí 500, což je opravdu za hubičku. Tak, co jsem zjistil, tak od roku 2019 je kurz koruny a rupie asi o 15% lepší, což zní dobře, ale co jsem zjistil až tam, a bohužel až tam, tak existuje dolarový černý trh, kdy je možný ve zlatnictví získat opravdu hodně výhodný kurz a dokonce kurz skoro stejný, jako je oficiálně za euro. To znamená, že pokud si tady vyměníte eura, dovezete je tam, tak za ně dostanete tolik co za dolar, což je nesmysl. Takže pokud se sečte od toho roku 2019 to posílení koruny a zároveň ten černý trh, tak se tam v podstatě dneska dá fungovat o 30% levněji, což je hodně pozitivní pro cestovatele, kteří vypláznou prostě dneska hodně peněz za letenku. Letenky šly bohužel nahoru a pokud počítám použitelnou letenku, která má krátký přestup, třeba v Dauha, krátký přestup já beru do 10 hodin, tak my jsme sehnali asi za 16 500. A to není úplně tak málo, když to třeba 2-3 roky zpátky před covidkem šlo v akci za 10 a teďka prostě to bylo za 16, a když jsem to sledoval dál, tak ta letenka zdražovala až na 26, což už bych asi nedal. Tak jinak za vodu 7 korun za litr a půl petky. Voda Srí Lance je v celku pitná, ale vzhledem k tomu covidu a ke všemu už jsem to ani nechtěl jako nějak moc riskovat, takže jsme pili jenom petkovou vodu. Pivo v takzvaném wine storeu, což je speciální obchod, kde se prodává alkohol, tak se dá koupit plechovka za 20. V restauracích některých pouze, kde se podává pivo, a to by ještě řekl, že napůl nelegálně, tak za 50. No, tak taky to člověka nezrujnuje. Kdybyste šli do supermarketu, tak tam koupíte zhruba totéž, co u nás, akorát za poloviční cenu, což je docela příjemný.
No a protože jsme jeli tuk-tukem, tak benzín zdražoval postupně, ale řekněme, že v průměru 20 Kč na litr, což během našich 2000 kilometrů vyšlo asi na 15 stovek celkem, což taky člověka nerozhodilo. Co je bohužel takový horší na Srí Lance a co člověk musí zkousnout, je samozřejmě let na druhý konec světa, což zabere skoro celý den. Jak jsem říkal, podražili letenky. Je to Cigánov, takže nepořádek, trochu špína, trochu zápach, v horách je vlhkost, tak to ubytování i před těma 3 rokama bylo takový trošku zatuchlý a teďka jsme měli taky kvalitně zatuchlý, ciz někde jinde. Prostě tam to úplně moc dobře neschne, všechno je tam vlhký, když tam, nedej bože, si něco hyperete, tak to tam moc neuschne, takže prostě jsou s tím určitý problémy. No, přináší to teda šváby a takové věci, takže někdy člověk musí něco přehlídnout. A je dobré, když má ubytkovou síť na moskyty nebo proti komárům, protože jich tam lítá docela dost a v noci se s tím špatně spí a ráno je člověk celý pobodaný. Samozřejmě dá se tam koupit místní repelent, který funguje docela dobře, nebo si člověk musí dovízt jedovatý dít z Česka. Takový to, co jsme zažili před 3 rokama s Léňou, s Pavlem, tak cestovali jsme autobusem a vlakem a vzhledem k tomu, že ty autobusy a vlak byl hodně předspány, tak jsme většinu cesty stáli a což nebylo úplně fajn a hlavně ta cesta většinou trvá dost dlouho, takže to není moc pohodlný. A co se týče jídla, pro ty, co přemýšlí, kam pojedou, tak za mě Srí Lanka bohužel strašně málo pestrá. Nejčastěji dostanete rice and curry, kotu, což je sekaná palačinka s kořením a s trochou zeleniny, případně s kuřetem, a smažená rýže taky případně se zeleninou a s kuřetem, což je první týden úplně super, druhý týden se to ještě taky dá a třetí týden už přemýšlíte, co byste si ještě dali jinýho, aby už to nebylo furt to stejný. Takže vyhlížíte už restauraci, která není úplně místní, abyste si dali něco lepšího. No a co se stalo už i v roce 2019 ke konci, vypadával proud na ubytování, protože měli už tehdy problém s elektřinou a nevyhnuli jsme se tomu ani teď, protože jak nemají olej nebo ropu, nebo na co jim tam běžou ty diesel agregáty, tak hold prostě někdy ten proud vypadnul. No. Naštěstí to vypadávalo dřív, než jsme se sprchovali, protože když se sprchujete a máte tam ohřívač vody, tak ohřívač vody taky na elektřinu průtokovej a když vypnou proud, tak nejen to, že nesvítí, ale ani se neohřívá voda, což není úplně příjemný vždycky. Zvlášť v tom Středozemí, kde byla docela kosa. Dopravu, protože jsem říkal, že jsme jeli tuk-tukem a obecně, tak se jezdí vlevo a varianta pro turisty nejčastější je vlak a bus a já bych ji skoro i doporučil, protože byla opravdu levná a byla to taková srílanská dovolená. Dost obvyklý, hlavně pro starší lidi, je osobní řidič s autem, což jinde to asi nejdráž, ale máte i průvodce, což je fajn. A poslední varianta je půjčit si vlastní dopravní prostředek, což auto nepřipadá v úvahu, protože je strašně drahý. A to vám za 2500 korun na den dají něco jako Toyota Aygo, což zase je tak možná pro tři Evropany, ale s batohama už jako pro 4 by asi nehrozily. Motorky, skútry, to vycházelo asi na 150 korun na den a tuk-tuk vyšel teda 10 euro, takže řekněme 250 korun na den. Takže bylo na zvážení, nebo může být na zvážení, jestli motorku nebo tuk-tuk. Na motorce s velkým batohem to většinou nejde ve dvou, takže se 2 lidi musí zbalit do jednoho velkého batohu a do jednoho menšího, což není moc reálný a i tak to je nekomfortní mít zadech batoh. Cena za ty motorky je víc než jeden tuk-tuk. V tuk-tuku můžou jet i 3 lidi, pokud má teda nějakou zahrádku a v tuk-tuku se hlavně dá jet za deště. No, dá se jet, ale není to úplně kdo ví co. Tuk-tuk není nijak zásadně pohodový, je to pohodlný, je to 3kolka a zadní náprava, ačkoliv je odpružená, tak strašně hází, takže na hodně rozbitých cestách je člověk vyklepaný a
a je dost neobratný, respektive obratný je v malé rychlosti na jedničku a když potřebujete zaparkovat couvnoucí a to, tak to se otočíte na fleku, ale v nějaké rychlosti 20 km za hodinu se naklání a naklání se úplně opačně, než by člověk chtěl. To znamená, najíždíte do, řekněme, že levé zatáčky, na kole, na motorce byste se naklonili vlevo a tuk se naklání a hodně rád a hodně doprava. Takže člověk váhá, jestli to převrátí hned nebo ne a musí se fakt hodně hecnout, aby to v té hlavě přepnul na to, že ne, je potřeba víc zatočit doleva, víc se to nakloní, ale ono to tu zatáčku projede. Takže to je takový docela zajímavý. Tuk-tuku, turista, byli jsme totálně za exoty. Co jsme zjistili, tak jsou 3 půjčovny tuk-tuku zatím na Srí Lance. Asi těch tuk-tuků nemají úplně moc, takže šance, že potkáte jiný tuk-tuk s turistou, je dost malá. My jsme potkali v Sigiri s turistickým takovým oblasti a jinak ne. A vzhledem k tomu to vnímají i ti lidi, takže pokud někde zastavíte u místní hospody v tuk-tuku, tak vás berou tak trošku za svý, protože jim první chvíli nedochází, že jste turista a je to takový všechno příjemnější. A ku podivu, když člověk zastavil i na parkovišti mezi těma tukářema, těma taxikářema, tak s nimi byla normální řeč a povídali si, nebo chtěli si povídat, jaký to je jako pro cizince a tak dále. Takže určitě tuk-tuk je takovej zajímavý. Motorka i tuk-tuk má společný to, že pokud si vezete velký batoh a vidíte něco cestou, kam byste se chtěli podívat, tak musíte jít s batohem, protože v tuk-tuku, stejně tak jako na motorce, si nemáte kde zamčit věci. A nejde jenom o to zamčit kvůli zlodějům, jakože lidem, těch asi je tam málo takových zlých, ale hlavně vám to proberou opice, to znamená, že prostě tu zavazadlo musíte vzít sebou. Trošku to bylo komplikovanější, nebo je komplikovanější s řidičákem, protože potřebujete místní řidičský průkaz a co jsem nakonec zjistil, docela příjemnou věc, že se to nemusí zařizovat ručně, což by nám zabralo celý den, ale ta půjčovna byla ochotná, když jsme jim poslali všechny řidičáky a naskenované a fotky a pasy, tak nám to zajistila dopředu, stálo to 30 € za kus, to znamená asi 700, což vzhledem k tomu, že by nás to předtím stálo, když jsme se zajišťovali sami, možná až 500, tak to bylo zanedbatelné a ušetřili jsme si fakt jako den dovolené. Takže určitě toto nechat na půjčovnu. Mnoho lidí říká, že řidičák není potřeba a turisti to neřeší, ale zpravidla jenom lokálně v nějaké oblasti, třeba na té pláži nebo v Ele. A funguje to na principu úplatku. To znamená, když vás zastaví policajt, tak zavoláte do toho ubytování nebo do té půjčovny a oni se s policajtem domluví a zaplatí nějaký úplatek, asi 55 korun, jako 500 rupí, a je to v pohodě. A je to z toho důvodu, že ty motorky často nejsou vůbec registrované, některé jsou kradený a kdo ví co. Takže dělá se to tam hodně běžně, ale nemůžete tu určitou oblast opustit, protože potom, a to tam právě kontroluje policie, potom by s tím byla polízanice mnohem větší a hlavně, kdyby se něco stalo, jako nějaká nehoda, tak je to úplně průšvih. Ale jako turista máte peníze, takže se z toho nějak asi penězma dá vyplatit. Nicméně pokud chcete procestovat Srí Lanku, ať už na motorce nebo tuk-tukem, určitě je lepší řešit řidičák oficiálně a mít to všechno legální. No, jaký je to jezdit s tuk-tukem? Já vám ukážu, jak vypadá tuk-tuk. Ať tady úplně neplácám bez fotek. Vy teda ještě vidíte, že tu jste. Podařilo úplně. Hola, je tu někdo vůbec? Haló? Jasně, posloucháme. Jo, tak super. No. Ukážu později. Jenom takhle popíšu, jak to vypadá. Toto je pohled k řidičovi. Ta páka na zemi, to je startovací páka. Taková, jako když nahazujete třeba motorovou pilu nebo prostě něco takového, tak tady tou pákou se škubne a dá se nastartovat ten tuk-tuk. Tady ta páka pod řídítkama, tak to, když se zatáhne nahoru, tak se přepne jednička na zpátečku.
Řadí se v podstatě podobně jako na motorce s manuálem, to znamená na levé rukojeti je spojka tapáka a místo nakopávání rychlostí nohou se otáčí tou levou rukojetí. Úplně stejně nahoru jednička, pak je neutrál dolů a 2, 3, 4 jsou další rychlosti dolů. Tamto tlačítko, tak to je na blinkry a na světla, takže to je takový docela jednoduchý. Vpravo, jak na motorce, se rukojetí přidává plyn, důležitý tlačítko je klakson a na rozdíl od motorky to má i stěrače, takže ty se tady taky dají zapnout. Budík má to sytič, protože bez sytiče to nechceme ani moc chytnout a hlavně to hnedka chcípá, takže jako ve starých autech to má sytič. Tachometr to má do 80, tuk jede maximálně 60 zhruba, ale papírově a předpisech je 40 a bohužel se to tak té 40 často ani nedostanete. Takže ta rychlost je opravdu vzácná. Má to zásuvku na 12 V, ta sice nefungovala, ale budíš. A startuje se to i klíčkem, pokud máte dobrou baterku a všechno, tak stačí otočit klíčkem, přidat trochu plyn a nastartujete. A když nemáte, tak tou startovací pákou. Toto je pohled dozadu, za sedačkou tam je trochu místa na batohy, dají se tam strčit 2 velké batohy a jinak teda se dá batoh hodit na zadní sedačku. Na zadní sedačku, když se evropský turista zmáčkne, tak se tam vendoují ve 3. Řekněme, že pro 2 je to ještě komfortní, ale s batohama už je to fakt jako těžký. Takže jeden řídí, jeden sedí vzadu, maximálně 2 vzadu, víc ne. Toto je to místo vzadu, jako fakt ten, řekněme, že 40-litrový batoh se dá tam strčit 2krát. Toto je ruční brzda, to je na pravé straně tuk-tuku, je to peklo, protože pravou ruku potřebujete, abyste si přidali trochu plynu při startu, takže není reálný při startu zároveň přidávat plyn a povolovat ruční brzdu, takže na ruční brzdu se musí vždycky šáhnout ještě předtím, než se začne člověk rozjíždět. A tamto kolečko vlevo, tak tím se přepíná rezervní nádrž, že když vám dojde benzín, protože to nemá ukazatel stavu benzínu, tak když vám dojde benzín, tak přepnete ještě na posledních, já nevím, litr a ještě dojete 20 km. Takže to je taková pojistka, jinak si člověk musí počítat ty kilometry. V horách se dá ujet takových 70 km na nádrž a po těch rovinkách 160, 170 by se asi dalo. Takže člověk tankuje, když uzná, že asi mu toho paliva ubylo. On to teda palivoměr má, ale ten palivoměr si dělá jako co chce, takže stejně člověk počítá ty kilometry. Trošku bolest je pro vysoké lidi, jako jsem já, 187 cm. V zrcátkách je přes ten spoiler vidět prd, takže se člověk trochu krčí u toho a hlavně to teda tlačí do kolen, protože mezi opěrátkem a tím řekněme, že předkem toho místa až tak moc není. Pod přední sedačkou řidiče, tak tam je ještě rezerva, nějaký vercajk, baterka a takové věci. Teoreticky se tam dá něco málo zamčit cenného, kdybyste potřebovali na pláž odejít, takže se tam něco schovat dá, ale není to moc velký a je to špinavý. Všechno je tam špinavý. Je to prostě po prašné cestě, jak se jezdí a to, takže ten tuk-tuk je potřeba celkem dost často nějak ometat, utírat hadrou, protože jinak máte všechno špinavý. Takže to byl tuk-tuk na ukázku. To jsem tak nějak popsal. Co je teda blbý, dá se tak je tak hodinu v kuse. Po hodině se musíte protáhnout, protřepat, vyklepat zadek, opocený trenky a podobně, protože v tom teple na té kožené sedačce to taky není žádná paráda. Takže je to taková jízda nejízda, ale zase se člověk podívá, pokochá, zastaví si u nějakého vodopádu a tak dále. No, to už jsem naznačoval, měli jsme nehodu, takže jsme při té nehodě přišli o zrcátko, něco jsme tam rozbili, roztrhli jsme střechu, zlomili jsme spoiler na boku, ten stínící. A když se podíváte na ty ceny, tak opravy byly v podstatě za hubičku. Pak nám zlobila elektrika po dešti a takový, takže celkem, když to tak posčítám, tak jsem za opravu zaplatil možná 500, jo, za všechny to utrpení, což nebylo až tak moc. Vesměs je na střídánce všechno levný, pokud to seženete, což poslední dobou asi po covidu začíná být docela problém, protože spoiler jsem zháněl asi
asi 20 dní a sehnal jsem ho skoro až na konci. Tak, tuk-tuk, název původně byl podle dvoutaktů, dneska už je to 4takt a jezdíte na 92-oktanový benzín. U benzínky stačí říct, že chcete plnou nádrž, nebo mu dáte třeba 200 rupí a on vám natankuje. Po dešti se to musí hodně usušit, protože to neostýká, jsou tam různé žlábky, v tom stojí voda. Samozřejmě je to rezne, ale hlavně to smrdí. Co je blbý, když ten tuk-tuk necháte někde v horách a on je nastartovaný teplej, tak se tam připlíží kočičky a vyhřívají se tam na motoru, čurají tam a pak jsme tam měli blechy a opičky tam lozijou a všechno, takže tam roztrhali vzadu sedačku, no, takže člověk u toho musí trochu přemýšlet, kde to nechá a jestli to tam nechá a jestli to má zadeklovat a tak je to takový veselější o to. Potom, co se týče cestování po Srí Lance, tak já jsem vsadil na mapy.cz, z toho bych jenom vytknul, že bylo dobrý orientovat se podle barev silnic, protože ty hlavní silnice, zelený a oranžový, se ještě daly. Tam se dala plánovat i nějaká rychlost a někam, kam se dá dostat a dojet. Žlutý a bílý to byly takové cestičky, ukážu na fotkách. V lepším případě to byla cesta, kde projelo jeden autobus nebo 2 tuk-tuky vedle sebe, v horším případě to bylo na jeden tuk-tuk a to ještě rozbitý jak chodníček. Takže v takovém případě se dá počítat s nějakou žádnou větší rychlostí než pomalu rychlost chůze. A to ještě člověk hrozně vyklepaný. Google mapy byly o hodně přesnější, v podstatě bych je i skoro doporučil pro příště. Tak, tady je zhruba, co se tam dá na tom okruhu vidět. Já ten okruh ukážu na mapě. Co my jsme objeli. Takže začali jsme v Negombu, postupně jsme zamířili do Anuradhapury přes jeden skalní chrám a potom přes další královské město Polonnaruwa, Kandy, na Adamovu horu a z Adamové hory přes tady tu hornatou část, která je opravdu nejchladnější a taková nejkopcovitější, na Hortonovy planiny. Z Hortonových planin do Eli, což je takový ikonický místo právě pro všechny cestovatele, kvůli tomu vláčku a kvůli čaji. A na konci jsme to završili tady v Národním parku Jala, což je na safari ideální místo. A potom po pobřeží jsme se přesouvali tady ke Galé, na nějaké plavání, potápění a na konci zpátky do Negomba přes Colombo. Což teda jsem tady tak nějak popsal, co tam, kde je vidět, ale já o tom budu mluvit u fotek. Jenom to shrnu, pokud tam pojedete poprvé, nechcete se o nic starat, chcete to levně, tak autobus a vlak. Věříme tomu, že covid tady už dlouho nebude a nějak to bude fungovat. Pokud chcete na pláži, je vždycky možný si vzít z toho Negomba rovnou nějaký luxusní klimatizovaný autobus, ten vás do těch větších měst doveze. Pokud máte hodně peněz, tak si vezměte auto s řidičem. Hodně peněz tím myslím, my jsme za tuk-tuk dali řekněme 10,5 tisíce na měsíc na to půjčení. Pokud bych to bral tak si myslím, že za 15 tisíc, za 20 tisíc by se to auto s řidičem dalo sehnat. Takže pokud by člověk chtěl tam poslat rodiče, což asi není problém, tak s trošku příplatkem se to dá velice komfortně a hlavně máte i průvodce, který za vás všechno vyřídí, což není špatný, pokud třeba neumíte anglicky. Skútry, tak to je tak pro jednotlivce a tuk-tuk. Já si myslím, že je to o držku, je to ale hodně adrenalinové zážitek, hodně nová zkušenost, popíšu, kam jet a kam nejet a jinak jako za vyzkoušení to stojí, ale určitě si nepůjčujte auto, to by nedopadlo. A ještě byste zaplatili hromadu peněz. Tak, co se ze Srí Lanky je dobrý dovíst, takže Srí Lanka je kolébka Ayurvédy, takže různé olejčky, bylinné čaje, zubní pasty, všechno to tam stojí relativně málo a kvalitou je to v podstatě, já nevím, jak bych to řekl, bio a asi v podstatě použitelný a nějaký výsledky to má, takže proč ne. Samozřejmě je to země, která exportuje hromadu čaje, takže si tam ten čaj dá koupit, stojí tam samozřejmě mnohem míň. Normálního černého zeleného čaje je to asi prašť jak uhoď, ale pokud chcete nějakou směs, tak ta tam stojí čtvrtinu, co za ní dáte u nás, což už za to stojí si zase nějakou směs dovíst.
Možná někoho zajímá zlato, různý drahý kameny, tak to je tam taky levný, ale je potřeba pro vývoz mít certifikát, což jednak je pro vás, že ten drahý kamen je opravdu drahý a ten správný a není to fake a hlavně, když byste to vyváželi bez certifikátu, tak vám ho můžou zabavit, protože je to nějaké vyvážení nějakých nerostných surovin. Dají se tam koupit fejkové oblečení, což je fajn. Pokud chcete mít nějaký logo na tričku, tak není problém. Samozřejmě stojí to pár korun. Kvalita je taková, no řekněme, čínská. Co mě překvapilo, bylo i kvalitní věci, které jsem si chtěl původně koupit, ale velikost jako na mě nebo na přítelkyni nebyla, takže boty od Batí tak za polovinu a třeba džíny Levi Strauss minimálně o 30% levněji a jakože fakt to byly Levi Strauss, nebyly to nějaký kopie. A Srí Lanka nějak moc nehrotí, že by vám zabavovala mušličky, takže pokud si nějakou mušličku, pokud to není nějaká speciální mušlička, vylovíte, tak si ji můžete beztrestně odvízt. Jediný, co samozřejmě by byl problém, jsou korály, což je úplná prasárna a podobně, takže aspoň něco se dá odvízt ze Srí Lanky. Ještě to možná doplním k tomu, že je taková zajímavost tím, že vlastně ty plantáže založili ti Angličani, tak oni standardně, když vám vlastně servírují čaj, tak je to s mlíkem, jo, což je jako kdo má problém s tím mlíkem z alergií, tak vlastně vždycky se musela říct, že chci jakoby black tea, jako, že opravdu chci jenom ten čaj. Jo, no z black tea je to taky veselý, protože když na Srí Lance řeknete, že chcete black tea, tak polovina lidí neví, co chcete. Oni znají prostě tea. Oni neřeší, jestli to je černý nebo zelený, až tak, to řešíme my, ale oni mají prostě čaj. A zase na druhou stranu řeší třeba kvalitu čaje, jestli to je z malých lístečků, z velkých lístečků, takže když si objednáváte čaj někde, kde ví, jako, o čem čaj je, tak si objednáváte, že chcete třeba z velkých listů nebo z malých listů. Má to různé značky Bob a takový, takže ne zelený, černý, ale tady ten typ. A jak Léňa říká, hodně se to řeší s mlíkem, což mě osobně nevadí, já jsem si na to v Ázii zvykl a mi to chutná, takže pokud vám to vadí, tak si musíte když tak říct. V roce 2019, když jsme ze Srí Lanky odjížděli, tak jsem si říkal, že na rozdíl třeba od Thajska a Vietnamu, na Srí Lance mi to jednou stačilo. Teď, když se blížil konec, tak už jsem byl přesvědčený, že dvakrát to opravdu stačilo. A vzhledem k tomu, jak se mi to zase v hlavě všechno uleželo, tak a že jsem ještě neviděl ten severozápad, tak možná se tam ještě někdy vrátím. Ještě bych to úplně neodsuzoval a možná bych si půjčil i ten tuk-tuk. Tak, toto nechám na konec a pojďme se podívat na fotky a co tam teda bylo k vidění. Tak, toto je teda v letadle, dostali jsme... Když se v letadle dávali škrabošky na oči, aby člověk mohl v noci spát, dneska dostanete pitlík a tam jsou gumové rukavice, spoustu gelíků na dezinfekci, rouška a podobné věci. Toto je Douha v noci. V Douha byla zima jako hrom, měli jsme tam přestup asi 10 hodin, takže to stálo za psí štěk a teplota tam byla asi nějakých 16 stupňů na letišti, což bylo úplně katastroficky, takže jsme byli oblečeni, co se dalo. Toto je řidičák na srílanský lokální řidičák, co je důležitý, tam je tady to multifunkční vozidlo, tříkolka, protože bez tady tohoto řídit tuk-tuk nemůžete, takže to tam musí být. Jak říkám, řídila nám to ta půjčovna na základě toho, že jsme jim poslali fotky a pasy a naše řidičáky, takže to nebyl problém. Toto je typické srílanské jídlo, takzvané rice and curry. Buď to dostanete na talíři takhle v restauraci, nebo na další fotce pak uvidíte někde, že to je zvlášť. U rice and curry, pokud si to nabíráte v restauraci, což je docela běžný v těch levnějších, je to samoobsluha, takže si vezmete, kolik rýže chcete, kolik chcete dhálu, kolik chcete brambor s cibulkou, kolik chcete různých tady papriček, sambolu a podobných věcí, co tam mají, to si můžete vzít. Je to v podstatě all you can eat, takže není problém to sníst a dojít si znova. Za to zaplatíte fixní cenu, řekněme třeba, nevím, na naše 30 korun. Nebo
možná i méně, možná 15 korun, ale pokud si k tomu chcete dát třeba kuře nebo rybu, tak tu platíte zvlášť a tu si zaplatíte, tu vám donesou potom jako jednu za tu cenu. Že jo? Takže tam už to není all you can eat, ale co se týče tady těch příloh, tak toho můžete sníst, kolik chcete. Tady jsme v Japahuvě, což bylo po té, co nám v Negombu ukázal tuk-tuk, majitel půjčovny, to zaškolení trvalo pro 2 asi hodinu, takže to nebylo až tak složitý, ale horší je potom se na to zvyknout. To už trvalo asi další den. Takže z Negomba jsme teda vyrazili tady do Japahuvy, což je skalní pevnost. A tam jsme museli nechat tuk-tuk a jít se tam podívat pěšky, což znamenalo zbalit batoh, protože jsou tam opičky. Čekal jsem o to trochu víc, na fotkách to vypadalo kouzelně, ve skutečnosti to bylo tady takový schodiště kamsi a pak jsem čekal, že bude, protože to popisovali jako skalní chrám na kopci, tak jsem doufal, že tady bude obrovský skalní chrám, takže jsem to teda vyběhl nahoru a zjistil jsem, že tam nic nebylo. Jo, vyběhnout to nahoru bylo docela ošidný, klouzalo to, bylo schody takový na prd a nahoře bylo tady ta zřícení na jezírko. No, nestálo to za to. Co bohužel nestálo za to, byl následná cesta, protože z té Japahuvy to bylo taková cesta, necesta, bylo to úzký, jezdit jsem s tím tuk-tukem ještě moc neuměl a najednou cesta skončila a my jsme museli jet v podstatě lesem a lesem jakožto, že po lesní cestě, která byla strašně hrbatá a každou chvíli jsme tam různě zapadávali do těch děr, bylo to nepříjemný, takže jsem se rozhodl, že prostě to pojedu trošku rychleji, ať tam nezapadáváme, takže jsem jel možná 10 a najednou se nazvedlo přední kolo, prostě vyjel jsem do dělíku, nazvedlo se přední kolo, zadní kolo jedno zabralo asi víc než druhý, celý tuk-tuk se otočil možná o 45 stupňů do boku a jak ta cesta byla úzká, prostě asi 1,5 metru široká, tak vlastně okamžitě jsem letěl jako z cesty ven. Po čumáku jsme to teda zapíchli tady napravo, jak je ta stoka, nebo co to je, to bláto. Takže takhle bych to z okolností viděl, že po čumáku jsme tam skočili. Předním kolem jsem to zapíchl do toho bláta a tuk-tuk se převalil na bok. První dojem byl hrozný, protože se tříštilo zrcátko, sklo se sypalo a takový. Nakonec jsme zjistili, že jsme jenom trochu domlácení, trošku víc teda nějaký modráky a tak, ale jinak, že jsme celí, což bylo fajn. Pocit byl hrozný, že jsme zničili tuk-tuk, takže první den jako končí dovolená, nebo prostě budeme muset jezdit autobusem, ještě budeme řešit problémy s tím tuk-tukem, že to bude katastrofa. Samozřejmě z tuk-tuku se nám všechno vysypalo, takže mobily jsme měli v blátě, věci jsme měli vysypané v blátě, všechno od bahna prostě, jo, do toho bláta, když člověk stoupnul, tak stál 10 cm bahnu, no prostě nic moc. Seběla se tady okolní dědínka, nebo prostě z těch domů, co tam byly, tak ten tuk-tuk jsme v podstatě vysoukali nahoru. Tady to bylo asi tak, já nevím, metr 20 vysoko, takže jsme to tak nějak různě převracením a rozkolíbáváním a přenášením jsme to nakonec dostali nahoru. A tady nám ho umývají, protože on byl celý od bahna, tak 2 hadicema to tam vapkovali pěkně dlouho. Nevím teda, jestli to bylo úplně košer, ale za chvíli už jsem to neřešil, protože jsme byli rádi, že jsme žili, takže zrcátko pryč, tam jsme urvali nějaký plastový spoiler. Tady je to i vidět vlastně natržená ta střecha, nebo respektive tam praskaly švy, takže věděl jsem, že to bude nějaký problém, že to bude muset vyřešit. Horší problém byl ten, že tady s tou zápletkou jsme strávili asi 1,5 hodiny času a bohužel už se začalo zpívat a my jsme měli dost kilometrů ještě do cíle, do Anuradhapury a ta cesta tam byla dál furt hrozná. Takže do Anuradhapury jsme dojeli někdy v 10 večer, což já to říkám pokaždé, když jsem v Ázii, nikdy nejezděte večer. Je to o držku, jezdí jako prasata, nic nevidíte, potkáte na silnici prostě kde co všechno, jakýkoliv zvířectvo, lidi nesvítí, auta nesvítí, motorky nesvítí, stojí to za příštěk a vždycky to skončí tím, že v noci jezdím. Takže dojeli jsme 10 do Anuradhapury, sehnali jsme tam jakýsi úbytko, který mělo dobrý hodnocení, no realita byla taková, že úbytko nemělo ani vodu tekoucí, takže jenom kyblíky a horkou vodu nám ohříval pan domácí v dalším kyblíku. Takže to bylo dost spartianský.
A ještě byl podezřele vlezlej, což nebylo moc příjemné. A tak ta další den Barbora šla na prohlídku Anuradhapury a já jsem řešil opravy tuk-tuku, jakož co bylo aspoň nutné, to znamená nějak tu střechu zašít a nějak sehnat zrcátko a ty další opravy, které byly nutné s tím. Tady jsme pochopili rozdíl mezi Kovítkem a dobou před. Tady ještě ústupu bylo hodně lidí, ale následovalo, no to se budou ty fotky trochu střídat, ale celá Anuradhapura, kde my jsme byli před 3 rokama, byla plná lidí a tentokrát byla poloprázdná. Tak toto je ten chudák tuk-tuk, tady je vidět další dagoba v Anuradhapuře. Tady, jak vidíte, není ani noha, prostě nikdo. Prostě ideální den na návštěvu takových věcí. Tak, toto je tuk-tuk bez střechy. Doufal jsem, že to půjde. Pán vypadá, že umí anglicky, měl tam rozebraný asi 3 tuk-tuky. No a realita byla taková, že když to sešil, tak jsem se zhrozil a samozřejmě jsme se pohádali o ceně. Musel jsem volat majiteli do té půjčovny, říkám, že se to trochu zvrhlo, že jsme měli děravou střechu, tak jsem to chtěl nechat zašít a trochu se to nepodařilo, takže se s ním pohádal ještě on. No, stálo to 200 ta oprava teda, no a s tím, že jsem potom ještě to řešil s tím majitelem a to. No nicméně, důležité bylo, že tuk-tuk byl funkční, my jsme mohli pokračovat dál. Další den, další den? Ještě ten den večer potom jsme, protože jsme se tam zdrželi, tak jsme chtěli jet do Habarány, kde je potom oblíbené místo, kam jezdí turisti, lvíská, takzvaná Sigíria. A ono už bylo asi 4:30 večer a vzdálenost odpovídala tak asi 2hodinám jízdy. No a hlavně nám říkal ten pan majitel a i ten pan domácí, že nemůžeme jet dál, protože tam je strašně nebezpečný jet autem nebo tuk-tukem nebo na motorce, protože sloni divocí jako ty auta převracejí a z tuk-tuku samozřejmě, když vás převrátí slon, tak ještě z vás udělá šírku, takže jako nemůžeme jet. Na druhou stranu jsme věděli, že tam u toho pana domácího, který nám sice ještě mohl pak řešit s tím tuk-tukem něco, tak už další noc fakt jako strávit nemůžeme, protože tam to bylo hodně spartanské. Takže zase jsem to teda do večera dotáhl do Habarány a ráno, protože jsme to nechtěli, ráno na východ slunce se podívat na Sigírii. Sigíria je skalní chrám na tomhletom kopci, platí se tam asi, jednoduše řeknu $30, protože turisti platí fakt hodně na vstupy do památek, platí třeba $25 za Anuradhapuru nebo za tu Sigírii. K tomu se ještě počítá, že když tam jdete a oni vám musí vytisknout stupenku, tak za tu práci s tou stupenkou zaplatíte další $8. Takže jde jeden člověk nebo 2 lidi, tak zaplatíte ještě $8 navíc a k tomu vám ještě připočítají daň, což je jako super. Takže ono to potom vyjde na docela dost, tady tyhle záležitosti. A stejně jako v roce 2019 jsme teda šli na vedlejší skálu, která se jmenuje Pilirungala a je tam v podstatě vidět totéž, co z té Sigírie, akorát tam nejsou takové kaskádové terasy, kde jsou nějaké bazénky a schůdky a takový, takže na výhled to stačilo. Ze Sigírie jsme potom pokračovali do dalšího krásného města Polonnaruva. Polonnaruva byla opět liduprázdná, Leňa může potvrdit, že je to prostě úplně, jak když chcípl pes. Prostě žádní turisti. Maximálně o to víc zvířátek. A to je asi takový dobrý důvod, proč třeba teďka navštívit tu Asii, dokud tam ti turisti nejsou. Protože se dostanete asi úplně všude bez front, bez čekání a na všechno je víc času a lidi jsou k vám o to milejší, protože přece jenom od vás sice chtějí peníze, ale tím, že se vám můžou věnovat, tak na vás mají čas. Toto je rice and curry, který dostanete třeba na ubytování v klidu, kde je víc času, kde se vám můžou věnovat, tak vám ty různý příměsi donesou v jednotlivých místičkách, jestli to neberete teda z toho někde pultu sami, ale donesou vám to po kouskách. Toto je snídaně. Na snídaní, když to zvětším, co můžete dostat, tak jsou nějaké egg hopper, což jsou jakoby palačinky a někdy v tom je i vajíčko.
to záleží, co to je. Toto jsou takzvané stringhopper, jsou to v podstatě nudle a uprostředka je kokos s něčím polepený, je to takový hodně sladký, ale je to docela dobrý. No a samozřejmě potom nějaký, jo, tady jsou ještě s tím vajíčkem ty egghoppery, nějaký ovoce, máslo, džem, taková ideální snídaně, co tam můžete dostat, samozřejmě čaj nebo kafe. Dobrá snídaně, řekl bych, nadprůměrná. Tak, toto už bylo v Dambule. Dambula je známá, ta je zhruba v těchto místech. Dambula je známá svým skalním chrámem, což je chrám, který je v takové vyhloubenině, ať už to dělali ruště, nebo tam byla prostě pod skálou, takže jsou tam zase tradiční nějací budhové a podobně. Stojí za to vidět, není to nadlouho, prostě procházka, jak vidíte, zase vůbec žádní lidi. Ideální stav, jak si můžete dát bez obalu, cokoliv je v nějakém listu. Na to tam byli zvyklí dřív, že všechno dostávali v listech, proto všechny listy potom házeli do příkopy a pod sebe a ono to postupně zhnilo. Bohužel teď, když jsou tam igelitové pytlíky v Ázii, tak je tam z toho strašný binec, protože se k tomu chovají jako k listím, ale oni si ty igelitové pytlíky nerozkládají. Tak, toto je pod Dambulou, takový pseudochrám dodatečně vyrobený. A my jsme z Dambuly pokračovali do Kandy. Kandy je takový středisko docela velký. Je tam koloniální architektura, je to městečko kolem jezera uměle vytvořeného, ale do Kandy se jezdí opravdu za hodně věcma. Je tam momentálně jako nejvzácnější věc na Srí Lance, což je Budhův zub, takže je tam chrám Budhova zubu. Vedle chrámu Budhova zubu je taneční show, takový divadlo, kde jsou různí bubeníci a artisti, kteří tam dělají salta. Je dobrý to vidět, netrvá to dlouho, asi na hodinku. Toto už je ten chrám Budhova zubu, kdy je tam někdy kolem 6. nebo půl 7. ceremoniál, kdy oni tam nosí nějaké obětiny do toho chrámu. Nebylo mi to moc jasný, k čemu slouží tohleto. Je to v hodně chrámech, těch významnějších, a je to nějaký zlatý zvon, to vypadá, je kolem toho strašně moc cavíků. Nevím, jestli to je nějaká ta malá dagoba. Bohužel jsem to dneska nestihl ještě dodatečně zjistit, abych vám to řekl přesně. Nicméně všichni kolem toho chodí jako kolem svatýho, samozřejmě je tam spoustu různých míst, kam se dají házet peníze, takže to tam je ten úplně top, což se otvírá taky jenom na určitou část dne, takže to se dá vidět v tom chrámu Budhova zubu. Možná, video vám ukážu později asi. Tak z Kandy jsme se podívali do Knuckles Range, což je tady národní park, ale je to hodně hornatá krajina a docela mě překvapilo, jak složitý bylo se tam dostat. Protože ono to je kousek, třeba 30 km, ale cesta je strašně klikatá, strašně hřebatá v horách a tady jsem se teprve naučil řídit tuk-tuk. A byli jsme z toho strašně vyklepaní, jo, protože je to samý výtluk a ten tuk-tuk je fakt hodně nepohodlný. V tomhletom směru třeba motorka nebo auto je mnohem lepší. Takhle vypadají ty cestičky. Jako opravdu je to v některých místech na těch hlavnějších cestách fakt jako člověk potká kamion, autobus, na těch menších, co vedou potom do boku, tak se vendete s tuk-tukem a v lepším případě 2 tuk-tuky vedle sebe. To je jedna z přelových továren, je jich tam prostě hromada. V podstatě, jak bych řekl, každý 3-4 kilometry může být jedna nějaká čajová továrna, vypadají skoro stejně, takže na první pohled poznáte. Tak, tady vzadu jsou vidět Knuckles Range, nebo hora Knuckles, což je jako nejvyšší hora tam asi těch Knuckles Range. Přemýšleli jsme o tom, že to vypadá jak ty hory, že jsou to jak ty kloubky těch prstů, jako Knuckles. A vepředu tady jsou už vidět čajové lístky. Oni se teda sbírají jenom o určité velikosti a ty, co jsou přerostlí, tak se pak seseknou takovým srpem. A ty spodní, ty se nezbírají vůbec, ty už jsou starý. V Knuckles Range je samozřejmě mimo hor, je tam spoustu vodopádů, takže jsme teda jeli hlavně po těch vodopádech, protože to je takový fotogenický ještě mimo té cesty.
dá se tam aspoň trošku zvažit, protože přece na sluníčku tam bylo teplo. Populární sportem na Srí Lance je kriket, takže je to něco jako baseball, kdy tady ten člověk hází proti tady tomuto, tento odpaluje takovou placatou baseballovou pálkou a ještě jsou vzadu takový 3 dřívka a on je má asi trefit. Úplně to přesně neznám, ale vypadá to na první pohled jako baseball. Tady jdou holky s čajem, ty sběračky, to je nejhůř placená práce asi na Srí Lance, nebo jedna z nejhůř placených prací a řekl bych ne moc jednoduchá a těžká, protože oni musí nazbírat, nechci kecat, jestli možná 20 pytlů za den, nevím, nebo 20 kg toho listí, takže jako strávují tam celý den a fakt to musí potom ještě tahat prostě spoustu, možná i stovek metrů někam na hromadu, než to tam někde svezou. Tak, tady toto je náš tuk-tuk, ten se tam zaparkuje na takovém plácku, ale ta cesta, jak vidíte, tak je akorát na autobus, takže když potkáte autobus a nemáte kam uhnout, tak je to docela smutný, protože autobus couvat nebude a couváte v tuk-tuku. Ještě vyšší cesta, tady ta cesta ještě jednou. Další vodopád. Tak, tady jsme naštěstí chytli autobus před náma, to je vždycky dobrý chytnout autobus před sebou, protože cokoliv jede proti vám, tak musí do příkopy a tím pádem vy máte volnou cestu. Tak, taková nějaká běžná zeleninka, co se tam dá koupit, takže banány a všechny ty možné přísady do těch rice and curry, protože oni tam fakt skoro nic jiného nemají. Ananasy, jako dobře, ananas, nevím, jestli to bylo pro turisty cena, prostě ananas stojí zhruba 25 korun, překvapilně meloun stojí kilo asi 22 korun na naše, což mi přišlo docela hodně, na to, že meloun nepotřebuje nějak moc péče. Tahle ta rostlina, to je typická právě, co se dává do rice and curry. Je to takový jakoby okurek, ale není to okurek. Další vodopád, tady ten se jmenuje dokonce Huluganga. A jsem si poznačil, protože tam město, kde jsme tam byli, se jmenovalo taky Huluganga. Tak, toto je Kandy, uprostředka je Kandy jezero, tam je takový ostrůvek, takže je to vidět. Kandy je specifický tím, že jezero je uprostředka v nížině, centrum je v nížině a v podstatě obě strany toho centra jsou obrovský kopce. Když jsme tam byli v roce 2019, tuktukáři vždycky hrozně držkovali, když člověk řekl, že má hotel na kopci, že musí jít do kopce a pak je to nepříjemný tím tuktukem jít do toho kopce, protože on řve ten motor úplně naplno a trpí a vytrpíte, protože když potom zajede do zatáčky a musíte tam zase zastavit, tak se špatně rozjíždí a je to fakt pracný. Tak. Takhle vypadá wine store, nebo jak oni to nazývají, prostě prodejna alkoholu. Musí to být licencovaná prodejna. Tady z hodou okolností je víc turistů než místních, jinak se tam všichni místní cpou tam rukama peníze, mají to většinou skoro přesně a chcou už rovnou nějakou flašku chlastu. Je to strašně otravný, protože vás předbíhají, prostě šahají vám na prdel, na záda, prostě furt vás odšťuchujou, je to fakt docela humus tam nakupovat. No. Nicméně chlast je tam teda levnej, takže pokud po něčem někdo touží, tak to tam není problém si ho dát. Toto je útok ptáků. Pamatuju si to i v tom roce 2019, v Kandy prostě posetmění tam zřítnou nějaký vrány nebo něco a je to tam prostě strašný teátr v centru. Trvá to jenom chvilku. No, tak toto bylo kotu za 15 korun. Taková typická, ale toto bych řekl, že je hodně čistá restaurace, ale taková typická prostě jídelna, kde máte prostě tu smaženou rýží, kotu nebo to rice and curry. Toto byl hezký výhled z toho ubytka, kde jsme bydleli. Vzadu tady jsou právě Knuckles Range a jinak tady vpravo by bylo to centrum Kandy. Takže ten výhled byl takový docela pěkný do těch pálem. No, protože Barbara měla narozeniny, tak já jsem teda jí chtěl koupit sári, takže dostala sári. Docela zajímavý, jak se to váže. Mám k tomu teda i video, takže pro zájemce potom pro holky, když tak můžu ukázat video, jak se to váže. Tak, termitiště, těch tam bylo poněkud více, neskoušel jsem do toho moc šťourat, co by z toho vyběhlo. Tak, procházka zase po Knuckles Range, zase v nějakém vodopádu. Tak, tady je had, co chytnul žábu před náma. Tady je vidět had. No, on docela tenký, ale žábu si vybral velikou. A byl tam nějaký místní guide a říkal, ať se k tomu nepřibližujeme, že teda není zdravý ten had. A na Srí Lance teda žijou jedovatí hadí a někteří teda hodně, takže je docela dobrý dávat pozor, co vás kousne. Tak, tady jsme si udělali jednu fotku.
toto vypadá jako, řekněme, že starý chrám nebo starý způsob, ale je to teprve asi rok nebo rok a půl stará stavba. V Nila Valley poblíž Kandy, momentálně takový hodně obletovaný místo místníma. Nevím proč, to je asi tak všechno, co tam uvidíte, ale prostě se tam všichni cpou. No. V Kandy je velká botanická zahrada Paradenia, tak já jsem si tam vyfotil samozřejmě to, co se mi líbilo nejvíc, Pilantus debilis, ale jinak je tam vidění úplně to všechno možné, jsou tam různé části, kde jsou bambusy, části, kde jsou juky, části, kde jsou prostě nějaký fíky, palmy, orchideje, koření, dá se tam prostě na možná oblasti 2x2 kilometry najít asi úplně cokoliv, po čem toužíte, takže strávit tam celý den není problém. Je tam část, kde jsou kaloní, takže na stromech je tam požehnaně, no když je zítnou, tak to taky vypadá veselé. Toto je třeba strom, jeden strom, který má prostě kmena, je strašně široký. Tady to sice vylepšili nějakým takovým odpadkovým košem třídícím, což teda je super, ale je to jedna z taková specialita, kterou tam mají. Toto se jmenuje Cannonball Tree, takový specifický. A vypadá to fakt jak děli koule do kanónu, je to i hodně těžký docela. Tak, tady jsou nějaké palmy v té zahradě, orchideje. Jo, takhle vypadá napakovaný tuk-tuk. Zase nějaké vodopády po cestě asi, jo, toto už je po cestě na Adamovu horu, takže to jedeme z Kandy do vesničky Dalhousie nebo Nathan Hillia, nebo tak nějak se to jmenuje, má to 2 názvy. A zase cesta totálně rozbitá, trvalo to dlouho, takže jsme tam zase přijížděli pozdě. Jinak toto jsou takové místní autobusy, jezdí ať už mezi městama jenom kousek, ale zároveň tím autobusem můžete klidně jít 150 km. Jo, cena za tady na autobus je, řekněme, nevím, 15 Kč za 100 km třeba, jo, jako fakt stojí to 0 prd. Na rozdíl od nás mají 4 sedačky, mezeru 1 sedačku a na těch 4 sedačkách ještě stojí 5 lidí, takže je tam docela narváno vevnitř, jo, je tam docela kravál. Kdybyste do toho autobusu náhodou nasedali a chtěli se s ním svízt, tak si sednete, on to bende potom člověk s kasírkou a řekne vám, kolik máte zaplatit, ale je to tak směšný, že to v podstatě jako turista neřešíte až tak ty peníze. A mimo to v tom autobusu je strašný kravál, hraje tam nějaký jejich pop a ještě tam blikají svatí a všelicos. Takže minimálně jednou je dobrý se tím autobusem svízt, když na té Srí Lance člověk je, když se tam přepravuje jakkoliv. To je ten náš tuk-tuk. Střechu už má až tak celou, zrcátko má nový, řekněme, že to jezdí. Tak zase rice and curry v jiné podobě. Tak a na Adamovu horu se chodí celý den. Není dobrý tam chodit o víkendu a o svátcích, takže toto je momentálně pondělí brzo ráno. Stává se asi ve 2:30 nebo ve 3 hodiny. Je to asi 5 kilometrů do kopce, myslím okolo 5000 schodů, takže je to docela jako výšlap. Co je takový nejistý vždycky je, kolik tam bude lidí. Pokud tam nejsou lidi, což jsme měli teďka shodou okolností my, tak jsme nahoru vyběhli asi za 2 až 4 hodiny, což znamenalo, že jsme nahoře potom trošku mrzli. Toto už je poslední úsek pod chrámem, nahoře té hory je chrám a aby se tam nepřebíhalo jak takový zábradlí, ale většinou tady seděli jenom lidi, co odpočívali, že nechtěli stát nahoře nebo být v tom chrámu, tak odpočívali na těch schodech, takže tam člověk přesně přelízal, ale ne, že by tam bylo narváno. V podstatě ta cesta nahoru byla docela příjemná a plynulá. Před těma 3 rokama jsme tam šli dlouho, asi kilometr pod koncem jsme prostě se zasekli úplně v zácpě, prostě fakt jako 4 lidi stáli vedle sebe na tom schodišti a nehýbalo se to. Tehdy jsme se nahoru ani nedostali, byli jsme rádi, že jsme se dostali aspoň trochu na výhled, na výhlídku a museli jsme to vzdát. Takže tentokrát jsem byl moc rád, že se podařilo vyjít nahoru na Adamovu horu. Takže je tam teda chrám, tam se samozřejmě člověk musí vyzout, je to trochu komplikovaný, protože jak je tam moc lidí, tak si tam nechcete nechávat boty a oni zase nechcou, abyste si boty brali s sebou. Takže boty do igelitky a dělat, že je nemáte. Tak nahoře na tom chrámu lidi tam chodí právě, nebo hlavně turisti tam chodí ráno na východ slunce, protože jednak je tam hezký se podívat na východ slunce, což už bylo trochu komplikované, jak tam bylo dost lidí.
A jo, to jsou hajzlíky, jsou opravdu voňaví. Je to tam docela příjemný. Jinak vzhledem k tomu, že to je chrám, tak tam chodíte bosky, tak si tady pak umejete nohy, což já jsem si teda boty tady obul a tam jsem teda přešel o botech, protože až tak jsem teda jako posvátnej být nechtěl a nepovažoval jsem to až úplně za zdravý, tam chodit bosky. Toto je jedno z těch nádvoří, které na tom chrámu je. Tady se pálí různé svíčky, takový vonavý tyčinky, no je tam hrozný smrad, celá ta podlaha, jak je černá, tak ona je umaštěná vodoleje, takže to je jak kluziště. Taky dobrý tam chodit bosky. Tak a toto už jsou mráčky, na kterých potom člověk vyhlíží jednu ikonickou věc a toto je bordel. Oni tam všechno, co tam ti lidi donesou, ty obětní květiny, potom každých 5 minut asi, protože tam je zástup lidí, co tam musí květiny, tak každých 5 minut pozbírají do pytlu a pak ten pytel vyhodil přes zeď toho chrámu, takže se tam sype z kopce. Zima tam byla jak v psírně. A tady se vyhlíží tento symbol, což je stín té Adamovy hory po východu slunce. Tam je zvláštní to, že ta Adamova hora, ona je v celku kulatá, ona vypadá třeba nějak takhle. Ani je ten chrám, který taky není špičatý, ale ten stín je z nějakého důvodu špičatý a do dneška se vedou dohady o tom, proč tomu tak je. Takže toto je asi tak úplně nejtypičtější fotka, kterou si můžete na Adamové hoře udělat. Zvláštní bylo, že spoustu lidí furt čekalo na ten východ slunce a koukalo tam na sluníčko a v podstatě nebyl vůbec problém si tady postavit skoro sám a tu fotku si udělat, což jako bylo asi teďka díky covidku. A potom, to jsme taky nevěděli, že tam je, že když tam přijdete hodně brzo, tak je tam asi, nevím, řekněme, že 50, možná 80 metrů čtverečních takové chodby, kde se dá různě minimálně v závětří postávat, posedávat, polehávat. No, nebýt covidku, tak by tam bylo asi víc lidí a bylo by to tam příjemnější. Je tam trošku smrádek a trochu tak nějak jako nevlídno, ale furt lepší, než kdyby venku pršelo, stát venku. Toto už je potom cesta dolů. Bylo to fakt jako pěkný, ale tady není úplně moc vidět, ale jak ta mlha ten opar prochází těma horama, tak je to docela příjemný pokoukáníčko. A dolů, jelikož to je zase 5 km z kopce a po schodech, tak nám to trvalo asi 1,25 hodiny, protože tam nebyl lidí, což jako bych řekl, že je takový nejmenší čas, asi za který se to dá se běhnout. Tak jedna z potůrek, co nám tam lozila po ubytování. Jo, jinak samozřejmě v tom Dalhousie si sice ubytko vezmete na noc, prakticky za to tam většina lidí přijede večer, takže se tak 3 hodinky vyspí a pak jde teda na tu Adamovou horu, domluvíte si snídaní po tom návratu, takže my jsme měli taky snídaní někdy kolem 9. hodiny a v zápětí to opouštíte, takže tam ty hotely jsou takový zvláštní na přespávání. A jinak hodně místních tam přijede autobusama a venku vařijou před tou vesnicí různě po trávě a vlastně oni jdou spát, oni si tam uvaří večeři a potom vychází pěšky, že oni ani do ubytka nechodí, protože to ubytko tam je trošku dražší. Jo, takže místní na to nemají, takže tam piknikují venku. Jinak je tam ještě taková věc, minule jsme na to naletěli, pokud přicházíte na začátek té Adamové hory, já se tam teda vrátím. Na začátku, tak vás tam mních bude lákat, že musíte jít na jednu stranu. A my jsme tam minule šli, tam vám dá knížku a tam je napsané, že každý dává 1000 rupií, tak vy teda, jako abyste nebyli za blbce, tak tam napíšete taky 1000 rupií a v zápětí těch 1000 rupií odevzdáte. No a prakticky za to jsem zjistil, že to nejsou skutečně mniši údajně, a že vlastně je to takový jako tam scam. A vůbec není problém, on vám ten mních ukazuje, abyste šli doprava a vy prostě půjdete rovně. A celý tady ten chrám obejdete, jakože pseudochrám, a neplatíte vůbec nic a nemusíte nic řešit. Jo, nemusíte se vyzouvat, což je tak jako docela nepříjemné. Tam se vyzujete, je vám zima, protože ráno je chladno, jdete po tom vlhkým písku, takže máte nohy plný písku a pak zase do ponožek je to fakt nepříjemné. Takže kdybyste tam šli, mnicha ignorujte a běžte rovně. On vám nic neudělá. Tak a my jsme potom teda z Adamové hory přejížděli přes Novela Ela. To je oblast, která je zase známá čajema, je hodně vysoká. Mám pocit, že tam se ty skály pohybují okolo, nechci kecat, 2600, možná 3000 metrů. Je tam fakt jako, jsou tam hodně vysoké skály
ale hlavně tam jsou i vysoký nebo hluboký údolí. To znamená, že tam si jdete z kopce a potom škrábete celý 2000 metrů prostě nějaké serpentíny nahoru, abyste to zase zápětí jeli dolů. A pro nákladáky jsou tam třeba, který by to nevěděli, tak jsou tam různé objížďky, takže my jsme si řekli, že to teda vezmeme tou zkratkou a zkratka byla taková, že tuk měl co dělat, aby to tam vyjelo. Takže tam je to takový veselý. Nicméně jsou tam pěkný výhledy, pokud je tam člověk včas. V té centrální Srí Lance to funguje tak, že ráno je tam krásně vidět, jakmile vyjde sluníčko, zahřeje tu zem, tak se z té zemi začne odpařovat mlha, takový opár a zahálí se ty údolí do mlhy. A zase to nějakou dobu trvá, než ten opár usedne a potom se to opakuje ještě odpoledne. Takže pokud tam je člověk ve správný čas, tak vidí třeba takový čajový políčka na těch kopcích. Nová Ela je zase koloniální městečko, takže toto je třeba pošta. My si tam dali kafe bylo hnusný. Řekli jsme si, že po tom týdnu, nebo jak už jsme tam byli dlouho, takže si dáme teda dobrý kafe, tak jsme si dali, mysleli jsme si, že v dobré kavárně, ale byla to katastrofa. Mimo toho, že teda bylo drahý, ale bylo hnusné. Tak a zajeli jsme tady ten ocásek je před Horton Plains, tam jsou takové různé dědínky, Ambavela, Ohia a Boravela, nebo kde jsme to bydleli my. A tam se dá přespat a brzo ráno, to je zase právě to, že člověk musí brzo ráno, řekněme kolem 5:30, 6:00 vypadnout, aby dojel zavčas na Hortonovy planiny, takže toto je kolem 7:00 ráno, kdy jsme tam dojeli. A měl chvilku časy to projít zase do doby, než tam vstoupne ta mlha tam vstoupne kolem 11. hodiny. Jo? A v těch 7 ráno prostě tady to, co vidíte, to je bílá jinovatka. Jako fakt paráda, člověk se oblíkne do Asie a ráno prostě tam může zmrznout. To jako bylo úplně boží. A bohužel ta cesta, já jsem si to pamatoval velice matně, a ta cesta byla úplně brutální na tuk-tuk. Hodně kopců jsme jeli na jedničku. Úplně jsem šílel z toho, když proti nám jel nějaký auto, protože člověk se na tu jedničku je rád, že to vůbec jede, už ani nechce zastavovat a potom se musí někde krčit na kraj a má strach, že buď to spadnete z kopce, nebo prostě zastavíte a bude se tam složitě rozjíždět. Jako, není to fakt dobrý místo, zrovna tohle je to na tuk-tuk. Tak, je tam vidět spoustu zajímavých zvířátek, když máte štěstí. Toto je takzvaný konec světa. Konec světa je to proto, že ono tady je teďka krásný výhled a ono, teď řekněme 9 hodin, 9:30 a po té 10. začne stoupat mlha a tady se to zahalí do mlhy, takže neuvidíte vůbec nic. Tak tady je ještě to údolí. Měl zase nějaký ptáček, ještěrky. Vodopády, teoreticky byste tam mohli vidět nějaký jeleny a leoparda, kdyby náhodou. Tak toto je kostra slona, nebo lebka slona. A to už se vracíme zpátky, to už je 11 hodin a jak vidíte, tak už se tam převalují ty mlhy, takže na chvilku už ani tady nebude nic vidět. No, to je ta cesta právě na ty Hortonové planiny, jo, je to fakt sešup, takový kopec v Česku nenajdete. A co je právě blbý na tom tuk-tuku, když jdete do kopce, tak tady jste rádi, že to fakt nějak vytočíte prostě v té rychlosti, abyste nestratili tu setrvačnost a drbete nahoru a když tady potkáte něco v protisměru, no tak to padají fakt sprostý slova. Ještě k tomu si pamatuju na těch Horton Plains, že vlastně to je národní park a nás tam šacovali, že jsme vlastně dovnitř nemohli žádný plasty, že? Vnést. Jak jsi říkal, že oni jsou takový prasata, že všude vlastně odhazují ty zbytky. Přesně tak. Jo, jinak teda Hortonové planiny, to je zase další, tam vysypete spoustu dolarů. Jako vlastně nechci říct, kolik přesně to bylo, ale platili jsme za osobu, za tuk-tuk. Na tuk-tuk to bylo málo, to bylo pár stovek rupí, jo, ale zase jsme vysypali možná $20 za osobu, plus $8 service charge, jo, plus daň, jo, vyjede vám účet, prostě, kdybyste udělali nákup za celý týden pro rodinu a prostě stojí to ranec prostě, jo. Takže to, a jak Léňa říká, neměli byste tam chodit s igelitovými pytlíkama, takže vám fakt prošacují batoh a hledají igelitové pytlíky. Já jsem to věděl, takže už jsem sušenky, které byly samozřejmě v igelitu, nebo v plastovém obalu, a ostatní věci, co jsem potřeboval jako mít v igelitu, protože nehodlám jako úplně všechno řešit, jo, tak jsem jako normální člověk, tak to tam nebudu vyhazovat. Jo. Takže
Já jsem to zabalil do mikiny a mikinu jsem strčil do batohu a v podstatě jsem ukázal, že batoh mám. Říkal jsem mu, jsem tady byl, vím, že nemůžu tady být plasty. On se do toho batohu podíval, hrábl tam rukou, viděl, neviděl a šli jsme. Když máte petku, tak z petky vám sundají všechny možný obaly, takový ty přelepy, aby se to náhodou tam neodlouplo a neválilo se to tam. No, jako přehánějí to až moc, ale bohužel to nemyslím si, že to je kvůli evropským turistům, možná kvůli těm Asiatům nebo snad místním, protože jako normální člověk to nedělá, že by vyhazoval odpadky. Tak, toto je potom už asi cesta na Lipton Seat. Lipton Seat je u Haputale a je to opět docela adrenalinový zážitek, je to tuk-tukem. Jezdí tam autobus po továrnu s čajem, Dambatene, a to je tady to asi vzadu, hádám už, a tam jezdí autobus, takže tam se dáte autobusem a potom můžete jít buď to pěšky, anebo se tam spoustu tutkárů, co vás tam vezmou. Takhle vypadá cestička, jak vidíte, je tady tuk-tuk, má na každou stranu půl metra. Když se potkáte s takovým tuk-tukem v protisměru, tak hold jeden musí na kraj. Tady to je dobrý, tady nemáte kam spadnout. Horší jsou, když jedete prostě tady a víte, že když tam tím kolem prostě nejdete na bok, tak se budete prostě kutávat až Bůh ví kam. Jako psychologicky je to hrozný, zase ten pocit toho, že se už znovu vymlátím v tuk-tuku, děkuji pěkně, nechci. Jo, a zase jsou tam kopce, ty cesty jsou rozbitý, takže člověk prostě se vyhýbá těm žolíkům a s tříkolkou je to problém. Protože když máte auto, tak prostě ten žolík projede pod vama a vepředu z auto máte stejný, když je to tuk-tuk nebo ta tříkolka, tak prostě musíte kolem toho udělat takovou myšku, aby ten žolík vlastně prošel kolem předního kola, pak prostředkem zadníma. Chce to trochu cvik, zvyknete si, ale vždycky se to potká tak, že druhý tuk-tuk potkáte v zatáčce, v kopci a zrovna je tam rozbitá cesta a ještě nějaká zužená, takže je to vždycky super. Jo, toto ještě před tou továrnou, takže tady se hýbáme s autobusem. Naštěstí tady to místo bylo, no, takže se nemuselo odsouvat. Toto jsou tuktukáři jsou to šejdíři. Jo. Dřív platilo, že se platí za první kilometr 50 rupí, za další asi 30, už tehdy ty ceny byly v podstatě dvojnásobný jako pro turistů a to se člověk ještě musel hádat. Dneska oni chtějí ještě víc, protože zdražili benzín, to je pravda, a zdražilo se asi všechno, jako na té Srí Lance, tak oni chtějí už za první kilometr 100 a pak 50, teoreticky. Prakticky to je tak asi zhruba 100 za kilometr a to se ještě hádají jak svině. Jo? Takže zaplatíte 100 rupí, to znamená asi 10 korun za kilometr jízdy s tím tuk-tukem, ale takhle, když tam člověk přijel s tuk-tukem, tak se tam s nima fakt pokecal, protože byli překvapení, že tam vůbec nějaký turista jezdí s tuk-tukem. Jo? Jakože není to úplně... Oni ví, že to není jednoduchý, jako neříkám, že jsem až tak super dobrý, ale oni jsou spíš méně schopní, jako jsou to jednodušší lidé, oni prostě třeba často žijí na polích, jo, mají nějaký rýžový políčko nebo něco a potom mají řídit tuk-tuk, takže pro ně je to prostě jiný svět. Takže potom je to takové uznání od nich, že jste se to naučili velice rychle, ale přitom pro nás je úplně automatický, že ráno sednete do auta, jedete přes celé město do práce a zpátky, takže řídit umíme. A my to tak nebereme, ale oni právě to tak jako chápou trošku jinak, že prostě jako ten turista, co si půjčí ten tuk-tuk, je dobrý. Takže jako je s nima docela dobrá řeč a docela je to zajímá, jak se mi s tím řídilo a tak. Tak tady vidíte zase to vyhýbání s tím tuk-tukem nebo prostě s nějakou dodávkou, je to prostě vždycky tak těsný. Jo. Naštěstí zase tady to je takový to místo, kde se aspoň psychicky uklidníte, že nikam nespadnete, což je vždycky fajn. Jo, jinak je tam spoustu těch čajů. Tady se zvedá Opar a Lipton Seat, což je v podstatě oblast, kterou asi dřív vlastnil ten Sir Lipton a vlastně dneska si dáte Liptonův čaj, takže je tam dneska takový sedátko. Tady zase jdou holky s čajem. A toto už je oblast okolo Eli, to je tady ten cíp. A tahle skála se jmenuje Elarok, je docela vysoká, je tam pěkný výšlap, zabere to možná hodinku, hodně svížné kůze, ale vzhledem k tomu, že tam svítí sluníčko a ten kopec je takovej
Tentokrát byl prašnej, před 3 rokama byl trochu vlhčí a vím, že Pavel tam měl pijavici na noze už, takže to bylo takový veselější. Tentokrát bylo hodně sucho, takže to bylo bez pijavic. Jsme si tam stavili ještě v jedné jeskyni, tady jsou netopíři, to je výhled té jeskyně. Ono by se tam dalo jít i dál, ale tam byl takový smrad té jeskyni z těch netopírů, že to prostě nešlo. Takže jsme šli ven. Toto je zase taková typická fotka, kterou si tam udělá každý turista z Ela Rock. A vzadu tady tahle ta hora se jmenuje Little Adams Peak. Proč tak, nevím, možná kvůli tomu, aby tam se jezdilo víc turistů, prostě do Eli jdou tím vláčkem, zatímco viděli ty kopce okolo, ty čaje a tak dál. A takže na Little Adams Peak jdou zase skoro všichni, to je kousek z té Eli. Je to taková pěkná procházka a ještě půlku cesty můžete tuk-tukem. Takže jeden bod je Ela Rock, druhý bod je Little Adams Peak a to, co tady není úplně možná vidět, tak někde v těchto místech vede železnice a to vám ukážu za chvilku. Toto je rýžové políčko, které ještě není jako s vyrostlou rýží, ale už jsou tam zasetý. Takže oni to tam tu rýži normálně vysypou na hulváta, počkají, já nevím, 3 měsíce, vyroste z toho rýže, pak to posekají a jdou na novo. Teda mám pocit 2krát ročně, že to dělají tu rýži. Tady jsou ty rýžové políčka už zarostlejší. Toto je ta trať v podstatě z těch Horton Plains se dá dojet do té Eli. Toto je Little Adams Peak, nějaký kopec vedle. A zase už je to odpoledne, kdy stoupla ta druhá vlna té mlhy, takže vzadu jsou ty opary. Jo, už se zase všechno tady válí. A toto je takzvaný Nine Arch Bridge, to znamená 9obloukový most, zase takový ikonický místo, přesně kam každý, kdo přijde do Eli, se jde podívat. Před 3 rokama tam jezdili pěknější vláčky, starší, teďka už je takový modernější, takže možná i město vypadá moderněji, doba se mění. No, my jsme byli rádi, že vláček vůbec projel, protože jsme čekali přes hodinu a když už jsme odcházeli pryč, tak jsme začali houkání, takže aspoň taková fotka. No, po Ele, jo, toto jsme tentokrát stihli za jeden den, bylo to náročné vyběhnout Ela Rock, Little Adams Peak a ještě Nine Arch Bridge, ale jako tím, že jsme měli tuk-tuk, tak jsme si aspoň část těch přejížděk po silnici ušetřili a bylo to docela na pohodu. Tak ušetřili jsme tím pádem jeden den, který jsme původně nečekali, ale podařilo se nám. A tady jsem si musel udělat fotku, to za mnou je, jak se to jmenuje, Eternit. Prostě něco, co v Česku už v podstatě není možné ani používat, pokud se to někde na střechách jako ještě máte, nebo lidi mají a likviduje se, tak se to likviduje jako nebezpečný odpad, musí se to prostě dělat v oblekách, zabalit do igelitu, pak se to vezme jako speciální skládku a tak dál. Takže na Srí Lance si můžete krásně Eternit koupit novej, protože je to dokonalý materiál, který odolává slunku, vodě, dešti, úplně všemu vydrží 150 let minimálně, takže ten si tam můžete koupit, no, neodolala jsem. Tak, toto už je potom oblast za Tisahamaránou. My jsme bydleli v dědince Kirinda, našli jsme si ubytko, kde pan domácí má jeep, takže byl schopný nás vzít rovnou do Jali, což je národní park, kde se dá vidět hodně zvířátek, všeho možného druhů, v ideálním zase i nějaký leopard a spoustu zvířat si ukážu. Tady té silnice do toho národního parku, tak už se tam trochu kravičky toulají, jinak kravičky potkáte běžně po silnici, takže když jde člověk tím tuk-tukem a vyběhne nějaká kravička nebo slon jako přes cestu, tak holt musí přibrzdit, co se dá dělat, ale všichni to berou jako normální věc. Toto je situace, která je úplně běžná na Srí Lance. V podstatě tuk-tuk je něco, co musí vždycky do příkopy a prioritu má cisterna s benzínem a autobusy. Ty se naspou všude. Takže autobus proti směru a vy prostě dělejte, co umíte, protože autobus má vždycky přednost. Toto, nevím, jestli poznáte, můžete si tipnout, jestli tušíte, co to je. Pokud tápete, tak je to kokos. Takhle začíná růst kokos. Toto je větší kokos, toto je asi o velikosti žaludu. A takhle z toho vypadá kokos normální už potom. Já se teda ještě vrátím od kokosu k safari, co jsme tam teda viděli.
takže to bylo na úbytku potom. Tak toto bylo ještě před Národním parkem, tam se nějaký kravičky pásly, to vypadá ještě normální kravky. Spoustu nějakých ptáků, já teda nejsem přírodovědec, takže vám je nepopíšu, co to je za ptáky, ale bylo jich tam hodně. Slon, toho poznáte i vy. No, slonu je asi taky víc druhů, ale prostě pro mě to je slon. Jsou tam krokodýly, jo, takže v Národním parku se z toho džípu nevysedá, v podstatě jedete celou dobu v tom džípu a koukáte a fotíte napravo doleva a ten pan domácí, co nás vezl, tak on vždycky mě zastavil, zhruba věděl asi ve kterých místech, kde co je k vidění, zastavil, rozhlídl se, jestli tam je to, co by očekávala, když jo, tak nás na to upozornil a případně nám ani něco řekl, a malou angličtinou, což bylo fajn. Takže to jsou vodní buvoly. Vodní buvoly často uvidíte v blátě se válet, a oni jak se válí v tom blátě, tak asi vyhrabují nějaký žížalky tím šploucháním a takhle nich poletují takový bílí ptáci a zase požírají ty žížalky. Nevím, jak to mají přesně v té přírodě zařízení. Tak takový typický nějaký, nevím, jestli to jmenuje komocký drak, prostě nějaký velký klas. Různý takový, já bych řekl čápy, no to čáp asi nebude, ale něco takového jelínci. Už se zapomněl, jak se jmenuje tady ten tečkovaný, ale mají tam tečkovaný a netečkovaný, zase nějaký krokouš, zase slon a slůně. Jsou tam ptáci, tady ti ptáci ti skočí do vody, chvilku tam plavou pod vodou, pak vylezou ven a suší křídla, aby zase mohli lítat dál, takže to tam hodně často takhle stojí s roztaženými křídlama ve větru. Tady ten modrý pták, to je normálně si myslím jako u nás ledňáček, nechci kecat, ale mám pocit, že nám to říkal, že to je ledňáček. A opičáci, jelen, kravky po cestě, toto je taková hezká cesta, to byla ta hlavní a on říkal, že jsme udělali dobře, že jsme jeli s ním, že on má lepší džíp, že jsou tam 2 druhy džípů a ty jedny nemůžou do těch bočních jako ulic, že musí jít tam po té hlavní, protože v těch bočních uličkách jsou fakt jako díry a voda a takový, takže tam to bylo taky dobrý, tady vidíte, už krokodýl nám utekl. Nějaký různý kačenky, zase buvolové. Jo, toto je ta horší cesta, kde právě je potřeba mít ten lepší džíp, což jako já jsem do té doby nevěděl, že má člověk řešit, jestli horší nebo lepší džíp a tak, ale doufali jsme, že podle recenzí tam to ubytování s tím džípem bude dobrý, takže jsme byli spokojení nakonec. Tak tady jsme tam chytli nějakou rybku. Další ptáci, pávů tam bylo hromada, spoustu z nich mělo roztažený tady ten vějíř, ale vždycky, jak viděli džíp, tak se otočili zadkem k nám, tak to stálo za příštěk. Jo, to jsou ti ptáci kolem toho buvola, on tam vždycky něco rozhrabe a ti to všechno vyzobou. To nevím, jestli se jmenuje mangusta nebo tak nějak, nechci kecat. Opičák zase nějaký, papoušek, nevím. Jelení besteček, nějací tukani, nebo co to je. Tak, řekněme, že je u konce. Já se teda vrátím zpátky na posledních pár fotek ještě. Co tu máme? Jo. To už je z Galé, to už jsme teda přejeli, my jsme se potom ještě několikrát vraceli, protože ubytování jsme měli potom tady před Galé kvůli mému potápění a pak jsme se různě vraceli tady do Mirisy a tak a do Hikaduvy, což na druhou stranu zase takový městečko se želvama. Tak nákupní centrum v Galé, tak takový plišák, kdybyste si chtěli dovízt, tak stojí asi 300 velký, což je asi super cena. Burkiny na plavání pro muslimy. A toto už je Fish Market v Galé. Byli jsme tam kolem 10. hodiny nebo 11. hodiny, bych řekl, 10:31, takže už hodně ryb bylo pryč, ale i tak bylo co k vidění. Samozřejmě trochu to smrdí. Jo, tady vidíte tuňáky malý. Tak toto je Galé Fort, což je holandská pevnost, kvůli kterému je Galé asi takový dneska ikonický zase pro turisty a focení a tak dál. Jo, toto už je rybka v ruské restauraci, za takovou rybku dáte asi 100 korun s přílohou. Jo, je to trochu víc než za tu rýži, ale člověk je rád, že si dá něco jiného. No, na úbytku nás navštěvovali veverky. Chodili jsme do cukráren, tentokrát bylo víc času a jak měl člověk tutu, tak si mohl zajít do cukráren, takže v hodně cukrárnách. No a ještě takhle, je potřeba asi vám se rozlišovat cukrárnu a pekařství.
pekařství mají jeden pult, kde mají slané věci. Slaná věc vypadá jako palačinka, když to řeknu jednoduše, nebo různě nějaká osmažená bulka nebo cokoliv. A vevnitř je pikantní směs zeleniny, možná i masa a takových věcí. A pak mají většinou druhý regál, kde jsou skoro stejně vypadající věci, ale jsou sladký. Je zase plněný kokosem nebo marmeládou. A na první pohled je to těžké rozlišit, ale hodně často tam mají i takovou babetu nebo něco tady s nějakým, bych řekl, umělým ovocem skandovaným, takže dá se tam koupit tohleto, takový dobrý na sváču, něco jak babeta. Tady jsem si říkal, že budu pracovat s takovým open space. Tak, toto je ceník ve wine shopu, takže když si tam chcete koupit pivo, tak pivo, ho tady mají na konci. Je to jednoduchý, v momentálním kurzu odřezáváte poslední nulu. Takže velký pivo, plechovce stojí 21 korun, ve sklince 22 korun. Jo. Co se týče nějakého araku, což je v podstatě pálenka z kokosu, těch tady mají mrtě, tak 375 ml stojí okolo 100. Jo. Není to nic drahého, takže si tam můžete klidně spatat žaludky, pokud na to máte chuť. Protože už nám zase nevchutnala rýže a takové věci, tak to jsou nějací skvidí. A pak mají cukrárny, mají to různý cake shopy, mají normální, v podstatě máslový dorty, jako známe my, jsou docela dobrý, takže stojí za to si ty tam dávat. Taky to stojí asi 5 korun jeden, takže tak v pohodě. Toto je pláž v Hikaduvě. Hikaduva je dobrá na želvy, pokud chcete vidět, nebo si nedej šáhnout, je to možné, ale nemělo by se to na mořskou želvu, tak oni tady u hotelu Hikatrans připlávají ke břehu a opravdu tam 5-6 želv, dá se tam s nimi šnorchlovat, je to docela dobré místo. Takže toto je Hikaduva. Pak pršelo, takže takhle se vystupuje z tuk-tuku, když prší. Jo, tady je samozřejmě všude voda až ke vchodu. Tak co se dá dělat? Tady je tuk-tuk nezabalený, to jsme dojeli a pak se rozpršelo ještě víc, protože napřed pršelo, pak přestalo, když jsme tam přijeli a pak se rozpršelo, se zabaví tuk-tuk. Tady se vztáhnou takový plachty a celý se to zaplachtuje, to uvidíte ještě na videu. Jsou tam štíři, na Srí Lance neviděli jsme živýho, naštěstí nebo šláplí ho na silnici, což bylo fajn. A toto je pomník obětem tsunami, tam v té oblasti asi 1500 lidí v tom roce 2007, nebo kdy to bylo sfouklo, takže tam to bylo. Toto je Šváb. Šváb tam lezl prostě pozdě, nemohl jsem si nevšimnout, ale hnedka první noc jsem vyhodil asi 4 z pokoje, takže těch tam je požehnaně. Toto je takový typický strom, který bývá v těch chrámech. Oni tvrdí, že jsou různě propojený, samozřejmě je to nesmysl. A dokonce bych řekl, že jsou to i dva druhy, jak jsem postupně asi odhadl, tak prostě tak. Typicky ještě je takový, že ty stromy podpírají zlatým lešením, protože je to nějaký posvátný strom, tak je to musí být vždycky zlatý. To už jsou fotky, toto z Negombo Fish Market, jedna z mála věcí, která se v Negombu dá vidět, ale musíte jít prostě ráno, když přijdete odpoledne, tak už tam není vůbec nic, takže zase nějací skvidí. Toto jsou skvidí, toto jsou sépie, rybky z nějaký kraby. To si vzpomenete, když to vám chcete naporcovat, nasekat, všechno vám tam udělají. No a protože tam vyhazují ty zbytky z toho fish marketu, je tam spoustu ptáků a tady pod tím jsou schované sušené ryby, takže je tam pěkný smrádek. Dá se tam zažít asi ledacos. Tak já to teda v podstatě tam projíte. Tady jsou ještě věci, co se nám pokazily, co jsem tak různě zháněl a vyměňoval. Jo. Elektroinstalace v tuk-tuku je všelijaká, takže aby to vydrželo vodu, tak to napadlo všechno vazelínou. Je to super, když vám to přestane fungovat. Ke konci jsem sehnal i spoilery, takže tuk-tuk jsem vrátil v podstatě v celém stavu. A ještě zkusím vám ukázat nějaký malý video, jak vypadá. Bohužel kamerka moje selhala, takže video není ode mě, ale od kolegy celý video.
Srí Lanka není Egypt a nejsou to Maledivy, takže voda je taková kalnější, života je tam trošku méně. Přesto bych řekl, že není špatný se tam našnorchlovat, když v některém místě, a nebo i zapotápět. Proč ne? Vidění tam, co je. Jsou tam samozřejmě vraky na potápění, vraky jsou zpravidla zajímavější, takže to chce trošičku víc zkušeností, anebo se na něho podívat z vrchu, což je trošku riskantní, jestli ho uvidíte, protože ta voda, tady je třeba krásná voda, ale jinak často v ní plave takovej plankton. Toto je vrak, jak vidíte. Dobrý bylo, že zrovna nebyl velký proud, takže ryb tam bylo spoustu, ale dohled tady tohle to může být to, co vidíte, tak do 10 metrů. Jo? A bohužel často na té Srí Lance ta voda je taková zelenější a právě v ní prostě nějaký plankton, no, nebo jak to říct, nevím, nejsem na to odborník, ale každopádně taky tak je tam co k vidění a stojí to za to. Jo, typicky pro Srí Lanku jsou tady tyhle ty obludky, je to takový slimáček maličkej, ale dokáže se plazit docela rychle po tom mořském dně, nazývá se to nudie branch, jsou různě barevní, tady ten je žluto-černý, ale bývají červení, zelení, často bývají po dvou, je to docela hezký na pokoukání. A poslední, co... Jo, tady ještě kouknu. Adams Peak, takže toto je video z Adams Peak, jak to tam vypadalo při východu slunce. Ty hory jsou zase po ránu v úparu. Háčky, těžko říct. Ta Adams Peak je docela vysoká. Je pravda, že tam byla zima, takže je možné, že to mohly být i mraky. U chrámu si můžete zazvonit. Jestli to je pro štěstí, a když si tam zazvonil, tak jsem si zazvonil taky. A ale se tam vstupnou. Ceremoniál v chrámu. Popravdě řečeno, nevím, kde je začátek, kde je konec. Budnují tak dlouho, než to si s nějakým starama nebezpečí. To ví co jak. No a takhle potom bubnou asi půl hodiny a mezi tím se nahoře chodí k té tomu zlatému zvonu, nebo jak to říct, nevím fakt, co to je, a dáváte tam prachy anebo kytky a takový a mezi tím se tam dole bubnuje. No, není to kdo ví co. Co tu máme dál, jo. Silnice, moci potkáte tam kravky ve městě. Vypadá úplně opuštěně a nikoho to nevzrušuje. To už asi není. Zase ještě to vypadá nějak. Blbý je, že na těch cestách v dost místech bývají velké kaluže a v těch velkých kalužích ten tuk-tuk v podstatě zastaví na místě. Jo? Jednak kolem vás strašně sákne voda, takže je potřeba jít opatrně a hlavně pod něm, když ty kaluže nejsou vidět. Jinak stěrač je tak línej, že většinu vody, co vidíte, tak stýká v podstatě samovolně a ten stěrač to jenom rozhání, takže ono se nedá stejně moc rychle. Jo? Není to až tak bezpečný. A co tady v zápětí uvidíte je, že do toho tuk-tuku teda při pořádném chcanci, jako byl tady, ještě když člověk projíždí kaluže,
docela kvalitně teče voda. Jo, jakože po kolena vody. Jo, v podstatě po kolena je člověk mokrej. Takže není to úplně komfortní, naštěstí teda bylo aspoň teplo. Co je ještě taky blbý, tak ono se to docela mlží, takže v zrcátkách už potom nevidíte vůbec nic a dopředu doufáte, že to ubrzdíte a že to teda jako nějak dopadne. Jízda v tuk-tuku ve velkoměstech je to docela zážitek, oni jsou úplně neschopní. Jo? Jako, jediný, kdo umí řídit, jsou řidiči tuk-tuku jako taxikáři, řidiči autobusu, ti aspoň ví, jak to auto je velký, nebo ten tuk-tuk je velký, a ti ostatní, ti vypadají, jak kdyby udělali autoškolu a sedli si do cizího auta. Takže rozjíždějou se pomaličku, furt zastavujou, mezi tím telefonujou, ke všemu mají na volantu takový obrovský obaly, kdy podle mě ten člověk je schopný volant ani pořádně obejmout nebo držet. Jo? A v podstatě jsou to úplný kopyta, takže když jedete, tak permanentně nadáváte, rozčilujete se nad tím, jak jsou nemožní, no protože jsou nemožní. To je jako úplně děs a běs. A většinou ta doprava teda stojí kvůli tomu, že nějaký blbec, který tam jde o 50 metrů před vama, tak prostě zastaví v půlce cesty a začne telefonovat. A nebo prostě chce zaparkovat, ale vůbec mu to nejde. Jo? On si myslí, že to auto odře a přitom má metr od vedlejšího. Jo? A když potom vyjíždí ven, tak radši potřebuje pomocníka, aby mu vůbec ukázal, jestli může vyjet. Je to fakt katastrofa. Jo? Za normálních okolností celá ta doprava by byla plynulá, protože těch aut a tuk-tuků tam až tak moc není, ale s jejich schopnostma je to fakt zoufalý. Takže chce to hodně silný nervy na jízdu tuk-tukem. Tady naštěstí teda není vidět jako nějaký ty prasárny, které se tam běžně dějí. To je jako, že jezdíš proti směru a kolem vás a podobně, to se nepodařilo natočit, ale je to tam úplně běžný. Nakonec já jsem pochopil, že pokud je to aspoň trošku reálný, tak jsou tam 2 pruhy, tak prostě je co to dá, jo, prostě těch 50, protože vlastně spojete nejrychleji a nějak se aspoň někam dostanete. Jo, jinak ta cestovní rychlost je fakt tragická. Ten tuk-tuk sice řekněme, že může jet 40, 40 se v reálu dá jet jen na hodně dobrých cestách a jako s každou horší cestou ta rychlost klesá. Takže když to tak nějak vyhodnotím a sečtu, tak a bral bych, že den má 8 hodin, tak my jsme v podstatě čtvrtinu dovolené projezdili v tuk-tuku, protože jezdí strašně pomalu. Jo, ale ona ta dopravná středance je celkově pomalá, takže nedá se nic dělat, tak to prostě je. No, takže to je za mě všechno. Doufám, že jsem vás dokonce skoro 2 hodiny nenudil, že jsem vás možná i nalákal a pokud vás něco zajímá, klidně se ptejte. Já mám tomu dojem, že budeš mít potom spíš spoustu otázek od těch, co se podívají později na to video, než asi od nás. Vzhledem k tomu, že s Pavlem a s Lenčou jste tam byli. Pro mě to teda bylo super pokoukání, protože já ráda cestuju prstem po mapě a po Google, takže na tohle je to taky super. A takhle, ne, jestli David má nějaké zkušenosti nebo otázky, třeba k čaji něco. David usnul. Ale jinak jako super exkurze, teda jak do země jako takové, zeměpisného pohledu, tak i na tu floru, faunu, takže jako dík. Jo, není zaď, já jsem taky rád, že jsem se mohl pochlubit, ale já jsem to hlavně chtěl prezentovat tak, že ta možnost toho tuk-tuku teďka je a je to jakoby novinka. My jsme to měli za 10 € na den, vlastně některé ty půjčovny už to teďka nabízí za 15 a za víc, takže dá si o nějakou popularitu a bojím se trošku toho, že se to třeba za chvilku rozjede ve velkým, což znamená, že na Srí Lance to začne být jako populárnější a drahý možná a je dobrý, pokud by člověk o to měl zájem, to vyzkoušet jako teďka, dokud je to novinka, dokud to prostě frčí. Ale musí se uvážit, jestli to má smysl a jestli to chcete riskovat, protože pokud je člověk schopnej, třeba na té motorce zkušenosti má a nebojí se, tak se dá jezdit s tím tuk-tukem docela dobře i po těch horách. Je to sice nervy, bojíte se, je to adrenalin,
dá se, pokud je člověk jako rád, že řídí auto nějak, tak bych mu ten tuk-tuk úplně nedoporučil, respektive nedoporučil bych mu ho, aby s tím měl na Lipton Seed, na Horton Plains a do tady těch míst, kde je to fakt komplikovaný a držku. Jo, ale zase na tu projížďku, zvlášť po těch dědinách, jo, pro ten přístup těch lidí je to úplně super věc a myslím si, že jakmile se to rozkřikne, tak se to objeví i v dalších těch asijských destinacích, jako a Thajsko si myslím, že je úplně typický adept Indie, tak asi nepochybuji o tom, že tam by to mohlo fungovat i hned, akorát do Indie tolik lidí nejezdí. Jo, a možná i dál, protože ten tuk-tuk přece jenom je takový kouzelný, dává určitou svobodu a tu možnost té střechy nad hlavou, takže myslím si, že je to dobrá varianta, jak tu zem prozkoumat a je dobrý asi to zkusit aspoň jednou. Tak jestli nemáte další dotazy, tak já to asi ukončím, ať to video není kilometr dlouhý. To potom Já se ještě zeptám, kolik času vám to zabralo celkem, tady ta cesta, ten okruh? Celkem jsme tam byli, tuším, 24 dní, když jako nepočítám ten, jak to říct, cestu tam a zpátky, jo, já ti ukážu itinerář. Mm-hmm. Zhruba tak nějak, jo, 24 dní, co jsme tam byli, ale my jsme fakt extrémně valili, jo, protože my jsme se v podstatě když to vezmu tak, safari, takže po 11 dnech jsme se dostali na pláž a od té doby už to vlastně od 12. do 23. dne, 12 až 23 byla vyloženě koupačka a ježdění jako po těch místech okolo pláže, jo, na želvičky a tak. Mm-hmm. Ten základní okruh prostě byl, řekněme, 11 dní a tím základním okruhem myslím, že se skončí tady v Jale. Jo, to je tady tohleto. Ale kdybych to jel ještě jednou, tak bych nelitoval a bohužel my jsme zase řešili, aby jsme se dostali na Adams Peak mimo špičku, chce to víc plánovat. Aby jsme se tam dostali mimo víkend, tak chtělo to ještě tady obětovat jeden den na Mihintale, což je asi 30 km od Anuradhapuri. Je to zase historický jako město a vstupný tam na rozdíl od Anuradhapuri, kde je těch $25 plus nějaký poplatky, tak v tom Mihintale je asi 1000 rupí, to znamená asi 100 korun. Jo, takže a určitě bude hodně zajímavý, takže určitě bych jeden den investoval ještě tady na Mihintale a tenhle ten plán, který jsme vlastně jeli my, je extrémní a nemyslím si, že ho zvládne člověk, který není zvyklý na dopravu v Asii, zjezdit v noci, protože fakt jako do Anuradhapury jsme dojížděli v noci, do Sigírie, vlastně tady do té části jsme dojížděli v noci, což jsme už riskovali ty slony, což jako bylo fakt jako něco, co by se nemělo dělat, ale jako když člověk prostě ví, že ten den tam musí být na té Adamově hoře, tak prostě jede. Takže to taky nebylo úplně dobrý. Takže bylo by asi lepší si tam nechat nějaký den navíc. Jo. Já bych to viděl minimálně jeden den navíc Anuradhapura, tím by bylo ideální ten druhý den v klidu tady do té Sigírie. Pokud má člověk rád turistiku, tak určitě v tom Kandy se podívat do těch Knuckles Range, ale tam je asi potřeba vzít guida, protože tam jednak ten guide tam asi toho turistu doveze nějakým lepším autem, protože autobus nejezdí až úplně jakoby k těm horám, jezdí daleko, ale ne až úplně nakonec, tak by člověk musel posledních 5 km jenom do hory pěšky, anebo si tam právě domluvit nějaký speciální odvoz. A oni tam ti guidi mají dodávky a dovezou ho v podstatě až řekněme k těm horám, pak se tam jde třeba jednodenní, dvoudenní okruh s nějakým přespáním a zase ten guide odveze. A ty ceny byly docela vysoké. My jsme tam tu nabídku viděli a teď nevím, jestli to bylo za auto jako s tím guidem, to znamená, že by se mělo vyšít třeba 2 osoby, anebo jenom za osobu a bylo to myslím $200, jo, jako úplně absurdní cena. Mi to přišlo na to, že tam někde jeden den přespíme, nebo jednu noc přespíme, jo, a to ubytko tam stojí fakt málo. A na to, že mi tam guide bude ukazovat 2 dny něco. Tam by to chtělo domyslet a zjistit podrobně, ale určitě by se tam dalo v tom Knuckles Range strávit víc času a
Potom tady tahle ta oblast sice je hezká, ale je nepříjemná, co se týče té vlhkosti a zimy, když je tam fakt špatný počasí. Takže určitě bych se možná, pokud by člověk měl ještě víc času a nechtěl by to strávit, třeba jsem chtěl na potápění víc dní, tak ještě možná stojí za to navštívit tady Trincomalee a takzvaný hlubý ostrov Pigeon Island, jo, a případně tady na té horní části, kdyby to člověk nevzal dima na tu Java Hupu, co jsme jeli my, ale vzal by to tady po té hlavní, tak tady ta zátoka je zase taky na potápění a na šnorchlování. Asi úplně krásná, kouzelná. Je to nějaký národní park, takže viděl jsem fotky a vypadalo to tam moc pěkně. Takže možná bych teda investoval den, dva tady a možná další den, dva u toho Candy, takže by se to z těch 11 dnů natáhlo třeba na 16. A potom by teda zbylo třeba jenom 8 dní na koupačku dole. Jo. Tady ten člověk může ten jako víc čas strávit. Jo. Ale jinak to, co jsme jeli my, tuk oficiálně maximálně povolená jako 40, když to šlo, tak jsem po tady těch zelených, to jde rychle, tak jsem měl třeba 50. Jo. Hodně fakt záleží na to, jak člověk bude jako prase. Jo, to znamená, že si musí trošku troufnout a věřit tomu, že to dobře dopadne, a to po té zkušenosti, kterou jsem tady bohužel měl, už jsem si úplně nevěřil. A pro začátečníka, který fakt na to není třeba úplně zvyklý, tak bych si nechal větší rezervu, protože je opravdu... Neříkám, že Asie je zlá nebo nezvyklá, ale pokud tam člověk jde poprvé nebo není na ty jejich, řekněme, dohadování zvyklý, jo, tak s nima stráví strašně moc času, jo, jakýmkoliv handlování, jo. Jako tím, že už jsem tam v podstatě jednou byl, přesně jsem věděl, kam jít, už jsem si trochu v hlavě pamatoval ty místa, řekněme ty cesty, jo, a tak to šlo rychleji. Takže kdybych to teďka fakt jako doporučoval někomu, tak ten itinerář, ten, co tady mám, prostě ignorovat a fakt si tam ty dny přidávat, protože toto bylo opravdu úplně na hraně. Jasně. Ještě to možná bych doplnila, jestli si dobře pamatuju, tak oni třeba do toho na Close Range doporučovali právě toho průvodce, vzhledem tomu, jakože tam je dost nebezpečné té havěti, hlavně těch hadů a tohle, na což my nejsme zvyklí, že úplně. A který třeba upozorní právě na to, jak říkali u toho hada, že pozor, od toho radši dal. No, tam právě byla nějaká holka, jako nějaká Filipínka, ona měla guida, dokonce měla 2 guidy, to jsem nepochopil. Asi nějací vlastníci toho ubytování nebo něco takového, a oni tam ukazovali spoustu věcí. Ale právě říkali, že ten had není zdravý, ale když jsem se díval, tak vlastně je tam asi 10 nebezpečných hadů na Srí Lance a jako jsou to různý ty kobry a jedovatí hadí a prostě jako zatímco v Kambodži mi třeba prostě guide rovnou řekl, hele, jsou tam jedovatí hadí, ale v podstatě, když tě cokoliv kousne, tak když se do 24 hodin dostaneš do špitálu, tak to přežiješ a bylo by fajn, kdyby se tam dostal třeba za 5-8 hodin, jo, abys neměl ani nějaký větší následky nebo něco takového. Jo. A vzhledem k tomu, že bylo reálný ve všech těch místech, kde jsme byli, se do těch 5 hodin opravdu dostat do civilizace, tak jsem byl klidnej. Jo, zatímco tady na té Srí Lance jsem pochopil, že ti hadí opravdu jsou tu někteří asi ne úplně dobří a mohlo by to skončit taky hůř. Ještě možná jednu věc, ještě možná řekni, asi ostatní věc zajímavá, jakým způsobem jste scháněli ubytko? Jo, ubytko já se řeším přes Booking, ono tady těch portálů je hodně. A co jsem teďka letos aplikoval, bylo, že jsem si objednal jednu noc u toho ubytka a napsal jsem vlastně poté, co si člověk objedná tu jednu z toho ubytku, když jsem viděl, že to je v pohodě, že tam má třeba 3 pokoje, jo. A napsal jsem potom tomu člověku, protože všichni tam skoro používají WhatsApp, což je příjemný, tak jak jsem dostal vlastně kontakt na toho majitele, tak jsem mu napsal, hele, beru si u tebe jedno ubytko, ale stráhím u tebe další 3, jako protože vlastně Booking si bere provizi, takže já jsem ty prachy radši nechal tomu majiteli ubytka. Jo, někteří nám dali třeba slevu, jo, ale bral jsem to i tak, že jako oni tam fakt jako za to ubytko nechtějí vůbec moc a hádám, že ty prachy jako tam potřebujou
a bylo by milejší to nechat těm místním, než prostě nějaké booking společnosti. Takže prostě oficiálně jsem bral 1 noc, neoficiálně jsem si, zvlášť tady třeba jsem domlouval 1 noc oficiálně, 4 noci neoficiálně, jo, a nebo prostě tak. Takže Booking.com za mě dobrý, minimálně na to, že si člověk najde to ubytko, porovná si ceny. Já jsem to zpravidla dělal tak, oblast, den do filtru, podívám se na ten doporučený, protože mám tam doporučený nějaký 3-4 na začátku, to jsem si tak jenom vždycky zapamatoval, jak to vypadalo, třeba jestli to vůbec cenově připadá v úvahu, pak to se třídím podle ceny a beru takovej, co má vysoké hodnocení. Vysoké hodnocení za mě je ideálně tak 8,5 a vejš, jo, a to v podstatě, vzhledem k tomu, že tam teďka nebyli turisti, tak většina ubytek měla, já nevím, minimálně 8, co jsme brali, tak měli. Jo, takže nebyl to vůbec problém teďka sehnat a to si myslím, že dokud se teďka po covidku hotely neotevřou, tak je to docela dobrá varianta, jak získat levný ubytko a přitom i docela dobrý, protože často ta cena není úplně rozhodující a ta kvalita se dá získat jako, nebo vstřícný ubytování, ať základní, tak čistý i za dobrou cenu. A ještě možná, co tam nebyli lidi, tak vlastně to nejsou jakoby klasické hotely, že, nebo penziony, ale že prostě lidi si postaví, buď mají třeba nějaké patro, anebo nějakou vedle přístavbu a tam třeba nabízí třeba 3-4 pokoje. Že je to takový homestay. Přesně tak. Hotely jsou v podstatě asi jen na pobřeží, jako tady po tom pobřeží jsou i klasický velký hotely, ale jinak je to, jak Leňa říká, homestay. A na tom je takový trochu smutný, že třeba oni mají ten domek a hajzlík a koupelku mají prostě venku a to ještě takový jako primitivní. Jo? Oni třeba ani tu teplou vodu sami nemají a vypadá to tam hrozně, jako, jo? Vypadá to jak chlívek. A ten host bydlí vlastně opatrovejš, jako v nástavbě a má krásnou koupelnu a prostě kachličky a všechno a žije si docela jako pán a v vozovkách jako pán na noc za 150 korun, jo, a ten domácí tam jako fakt chodí pomalu do chlíva, jo, to jako, někdy to je fakt jako šokující. Ale jim to stačí a prostě to tak nějak neřeší, jo, no. Jinak u těch homestay je taková výhoda, že aspoň teďka jsme se s tím setkali dost často, že často je to snídaní, že tam ten domácí nějakou tu palačinku nebo to ovoce a takový, tak to buď je to v ceně, nebo se to s nima dá domluvit za nějaký směšný poplatek. A často taky buď jsme se zeptali, nebo nám to nabídli rovnou večeři. A ta večeře někdy byla trochu dražší než třeba v restauraci, ale bylo to se vším komfortem a naprosto neměli jsme nikdy špatné jídlo, co se týče, jako, že by to bylo málo, zpravidla to bylo hodně, bylo to perfektně vychucený, jo, krásný maso třeba, jo, a takový, protože tam je to na Srí Lance s masem takový ošidný. Když si dáte jako v takovém tom rychlém bistru nebo v té místní putice, nedej bože kotu, jo, to je úplně typický případ. Oni vezmou kuře, to kuře, tak jak je, ho nějak rozsekají sekáčkem na nějaký základní kostky a ty kostky potom s těma kostma, jo, s těma páteřema, ze všima, tak to prostě hodí na tu placku a tam to rozsekají na malý kousky, takže furt vytahujete prostě z kusy kostí, který tam posekali a ono toho masa tam ještě moc není, takže to je jako kost, maso, není to moc hezký a oni to v těch lepších hospodách nebo v těch homestay to maso dávají bokem a nebo vám tam dají fakt kousek kuřecího prsa, jo, že aspoň člověk jí jako člověk, jo, že to není jako, že se furt hrabete v puse a vyplýváváte kousky kostí, protože ti místní to jedí s těma kostma, takže to je takový trošku mínus, no, to jídlo někdy horší. No. Takže u homestay je to příjemnější, je to levnější, je to příjemnější a je to i s těma domácíma takový jednoduchý, no, takový na pohodu docela. Tak jo, je 7. Ještě nějaký dotaz? Asi ne, tak já teda končím nahrávání a rozpustíme to. Děkuji vám, že jste se zúčastnili, že jsem se měl komu pochlubit. No, nevím, My děkujeme za zážitky. Jo, moc děkujeme, bylo to moc zajímavé.